Příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám v novém roce i tady v Planetáriu Ostrava. Dovolte mi, abych vám popřál samozřejmě všechno dobré do nového roku, hlavně zdraví. No a jsem rád, že jste i dnes dorazili na naši první letošní přednášku. Je mi také velkou ctí přivítat našeho dnešního přednášejícího, kterého asi znáte, je to Petr Horálek. Je to vlastně fotograf, astrofotograf, ambasador Evropské jižní observatoře. No a dnes, nebo v tomto období tedy zaměstnanec i Slezské univerzity v Opavě. Dnes, jak jste si určitě přečetli v názvu přednášky, si budeme povídat o klenotech jižní oblohy. No a kromě úžasných fotografií, které Petr pořídil na jižní polokouli právě v Chile, kde se nachází Evropská jižní observatoř, tak si ukážeme i obrázky tady nahoře na celou kupuli, na Full Dome, jak se říká, které jsou také vlastně Petrovou prací. Takže pojďme na to, čeká nás spousta nebeské krásy. No a Petře, ujmi se slova. Děkuji. V podstatě si prozradil veškerou pointu té přednášky, takže už není moc co ukazovat. Nejvážně. Dobrý večer. Jsem nesmírně rád i já, že mám po všech těch restrikcích a vůbec těch komplikacích, co se dějou, možnost a příležitost přednášet právě tady na půdě Ostravského planetária. A dneska jsme se tady sešli v planetáriu ne náhodou, protože skutečně přednáška, kterou jsem pro vás připravil, tak by neměla být jenom taková klasická, kde se teda budete koukat na nějaké zajímavé obrázky a u toho si poslechnete pár zajímavých informací, ale protože jsme v prostředí planetária, tak ta přednáška je uspůsobena ještě trošku jakoby lépe, a sice tak, že budete mít možnost si některé z těch jevů či objektů na té nádherné chilské obloze vychutnat prostřednictvím reálných fulldomových obrázků. Čili skutečně tak tím vykryjeme celou tu kopuli a budeme si moci teda vychutnat v podstatě jakoby to, že jsme přímo jakoby pod tím nebem tam. Pochopitelně to, co uvidíte, bude trošičku barevnější než to, co bychom viděli pouhýma očima, protože oči jsou bohužel trošku méně citlivé na barvy v noci než fotoaparáty, ale přesto ta realita, kterou se vám tady budu snažit zprostředkovat, je velice blízká tomu, co byste si mohli právě v poušti Atakamy vychutnat. Nicméně, než k tomu dojdeme, tak začneme nejdříve takovým úvodem, abyste věděli, proč vůbec teda zrovna Chile, za jakým účelem se staví observatoře v Chile a s jakým úspěchem se třeba mohou setkávat právě při výzkumu vesmíru z těch chilských observatoří. Ovšem, než vůbec přejdeme do Chile, tak je potřeba si připomenout jeden z těch nejvýznamnějších v podstatě problémů, se kterými se už několik desítek roků astronomové, ale nejenom astronomové, potýkáme, a sice s problémem, kterému se říká světelné znečištění. Pravděpodobně nikomu z vás tento pojem není nějak nový. Je to věc, která opravdu už je docela dost rozšířená. Ovědomí o ní je teda dosti rozšířené. A když se začneme zabývat tím, co to vlastně je a proč se tím vůbec máme zabývat, tak první věc je, co si musíme říct, tak fakt, že světelné znečištění tady bylo vždycky, bude vždycky a musíme se s tím nějak zžít. Ale to, jakým způsobem to světelné znečištění bude ovlivňovat náš život, tak to můžeme pořád změnit, protože jeho míra se dá měnit. Světelné znečištění, když to řeknu velice jednoduše, tak je umělé světlo, lampy, nasvětlování památek a tak podobně, které vytváříme my v průběhu noci, a díky tomu, že to světlo teda nemíří jenom tam, kam má, ale svítí i do takzvaného horního poloprostoru, tedy takto vzhůru, tak se dostává do horních částí, zejména teda se rozpluje na prachových částicích v atmosféře, ale i v horních částech v atmosféře. A i když teda nejvíce to pociťují lidé v těch městech, kteří teda to světlo potřebují, tak to světlo putuje i široko daleko, nejenom vzhůru tam, kam to nikdo nepotřebuje, ale dokonce i do stran několik až stovek kilometrů daleko. A tam už to teda pociťují právě fotografové, ale třeba i noční zvěř a podobně. Tady je taková krásná fotografie, nebo spíše kompozitní snímek, který pořídil slovenský astronom a astrofotograf Tomáš Slovinský, a ta ukazuje velice pěkně, jak velký rozdíl je mezi osvětlením ve městě nebo světlem ve městě oproti tmě, která je v přírodě, protože ty snímky
jsou pořízeny za naprosto stejných totožných podmínek, jak v tom městě, tak i v těch místech, kde je ta obloha opravdu tmavá. A astronomové si k tomuto vytvořili i takovou stupnici, kterou vymyslel Bortle, který tu stupnici označil od jedničky do devítky, přičemž nejhorší situace je právě kolem ty devítky, nebo ta devítka, to je opravdu ta městská obloha, na které vidíme maximálně měsíc a pár nejjasnějších hvězd a planet. Oproti tomu nejintenzivnější nebo nejkrásnější obloha je potom, když ji označíme na té stupnici Bortle 1 a tam bychom měli teoreticky při použití zdravého zraku spozorovat až 3500 hvězd pouhýma očima. Ten hvězdný koberec by byl v podstatě od obzoru k obzoru a nic bychom tam jiného neměli pozorovat než zdroje světla, které pocházejí z toho vesmíru. Ale to, že ten problém znají astronomové a že jim dělá problémy už nějaký čas, tak to samozřejmě je věc, která je, když to vezmu trošku sobecky s ohledem na celé lidstvo, tak je to věc, která samozřejmě těm astronomům vadí, ale celému lidstvu zase tolik ne. No ale už se ukazuje, že to světelné znečištění zdaleka není problém jenom teda nás, astronomů, kteří kvůli tomu té přemíře toho světla nevidíme na hvězdy. Nicméně, nebo další věc je, že to světlo opravdu ovlivňuje noční zvěř. Už se ukazuje, že kvůli tomu světelnému znečištění dokonce hynou některé druhy zvěře. Přicházíme o opylovače, díky čemuž přicházíme o kvalitní bioprodukty. Zároveň teda existují studie, skutečně vědecké studie, které ukazují, že instalace LED diod, tedy těch bílých světel, které jsou sice úsporná, ale jsou intenzivnější v té bílé části, nebo spíše v té modré části spektra, tak nám velice negativně ovlivňuje spánek a vylučování hormonu melatonin, který nás právě během spánku chrání a pomáhá nám si regenerovat se na další den. No a dále a dokonce existuje studie, která ukázala, že v těch krajních případech to světelné znečištění, respektive to jeho špatné řešení, tedy to, že svítíme právě v noci i tou bílou barvou, která nejvíce ovlivňuje ty naše takzvané cirkadiální rytmy, tak může přinášet i rakovinotvorné bujení. Čili to světelné znečištění je opravdu významný problém a z tohohle ohledu je dobré, že se tím čím dál více zabýváme a doufejme, že třeba naše vláda, ministerstvo životního prostředí učiní nějaké další kroky, aby teda se svítilo správně. Co to znamená svítit správně? Jak už jsem naznačoval v samotném úvodu, tak to světelné znečištění nikdy nezničíme a ono stejně v noci si vždycky svítit chceme. Už je to tak dáno od pravěku, kdy jsme si svítili, my ne, ale naši předchůdci v jeskyních ohněm. Mimochodem barva toho ohně je právě ta správná barva, na kterou ten mozek v průběhu spánku reaguje tak, že opravdu ty cirkadiální rytmy jsou udrženy, čili jedno z těch významných řešení je, abychom svítili oranžovou barvou, tedy barvou, která odpovídá barvě sluníčka při západu. A druhá z těch významných věcí je, aby to světlo smířilo skutečně tam, kam je to potřeba. A když se projdete po Ostravě, určitě najdete mnoho zdrojů světla, ať už na náměstí nebo třeba v blízkosti nádraží, která svítí úplně všude, i tam, kde to není potřeba. Kulová světla, z nichž velká část toho světla, 70% nebo 60% určitě utíká tam, kde to nikdo nepotřebuje. A všechno by se vyřešilo tím, kdyby se více instalovalo světla s rovným sklem, s půlkulovou hlavou, která svítí jenom směrovaným způsobem tam, kde lidé chodí a ne někam nahoru, kde to třeba svítí lidem do oken i třeba v panelácích. Takže, jak vidíte, to řešení je poměrně snadné, ale pochopitelně je v tom spoustu peněz a další různé věci, které je potřeba kolem toho řešit a proto se celá ta situace zpomaluje a nemá to konce, aspoň teda v některých místech. Pravdou ovšem je, že už jsou některé země ve světě, kde přímo v zákonu je zmíněna regulace světelného znečištění, podobně jako třeba regulace hluku v nočních hodinách, tak i regulace světelného smogu. A jsou to země, které třeba nám ani nejsou příliš vzdálené. Jedno z nich je Slovinsko na Kanárských ostrovech, což je součást Španělska, tak tam také už v některých místech toto platí. A nebo Nový Zéland a Chile. No a když bychom se podívali po celém světě, tak bohužel to světelné znečištění nejvýraznější je právě v té Evropě anebo ve východní polovině Spojených států. A kdybychom cestovali kdekoliv jinde po světě, tak si všimneme, že vlastně si až tak moc ty lidé nesvítějí a že jim to ani třeba tolik nevadí.
Pochopitelně tohle je trošku dvojí metr, protože v jižní části zemské polokoule, nebo na jižní zemské polokouli je mnohem menší populace, čili tam tolik lidé si nepotřebují svítit a tím pádem i těch míst, kde ta obloha je krásnější, tak je výrazně více. Ale přesto, už z toho, co jste mohli slyšet předtím, tak vidíte, že až příliš, jak si svítíme tam, kde to není potřeba a přitom existují cesty, jak to trošku lépe regulovat, neubližovat sami sobě, zbytečně si neplatit svět za energii, která nás vlastně poškozuje a samozřejmě neubližovat ani té přírodě a nakonec teda i umožňovat těm hvězdářům pozorovat tu noční oblohu. No a protože ten problém světelného znečištění už je tady, řekněme, od 50. let minulého století, tak je celkem logické, že už tehdy astronomové začali přemýšlet o tom, že postaví observatoře někde, kde to světelné znečištění nikdy nebude tolik vadit. A jedno z těch míst, které opravdu na světě existuje, tak se nachází tady v Jižní Americe, konkrétně v státu, který se jmenuje Chile. A tam se táhne taková velice dlouhá zóna, která se nachází ve středním Chile, nebo středním a severním, a to je takzvaná vysokohorská poušť Atacama. A ona, krom toho, že teda je to velká pustina v podstatě, opravdu taková marzovská krajina, dokonce kdybyste tam se dostali, tak zjistíte, že na některých místech probíhalo i testování některých marzovských vozítek, čili je to jako z tohohle hlediska podobné, tak je úžasná v tom, že protože je to v části Jižní Ameriky, kde není až tak moc civilizace, tak tam není tolik měst a tím pádem ani tolik toho světelného znečištění. Ale to není všechno. Už to naznělo v tom názvu. Vysokohorská, ty oblasti té pouště se nacházejí většinou ve výšce aspoň 2000 metrů nad mořem. Víte, že pokud jste v nějaké vyšší nadmořské výšce, tak ten vzduch je trošku čistší a samozřejmě řidší a můžete v něm opět dělat lepší třeba fotografie a pozorovat noční oblohu. A třetí významná věc, která v podstatě to všechno jaksi zabaluje do celého takového balíčku fantastických věcí, tak je fakt, že z té východní poloviny, to znamená tady od buď to Argentiny nebo Bolivie, se tam nacházejí v podstatě po celé délce chilské Andy, nebo obecně jihoamerické Andy, které zabraňují průtoku nebo překlenutí vlhkosti do té pouště Chile, v Chile. A z druhé strany, tedy od západu, zase jsou velice specifické podmínky na rozhraní oceánu a té pouště, které opět nepropouštějí tolik vlhkosti. Čili tam skutečně můžete zažít nebo najít místa, kde zažijete až 350 dní absolutního jasna. To je něco neuvěřitelného, že přece jenom existuje místo na světě, kde prakticky vůbec nevadí oblačnost. A tyto tři věci, málo světelného znečištění, vysoká nadmořská výška a v podstatě žádná vlhkost a tím pádem téměř žádné oblaky, tak dohromady pomohly tomu uvědomit si astronomům, že to je nejlepší místo, kde postavit velké observatoře. Uvědomili si to pánové, kteří teda nejsou přímo z Jižní Ameriky, ale ta centrála té Evropské jižní observatoře, to je zase v tom názvu, tak se nachází v Německu, konkrétně v takové části nad Mnichovem, jmenuje se Garching, tam je centrála. Pak teda v tom termínu je jižní, čili ty observatoře jsou na jihu a jsou to observatoře. Proto Evropská jižní observatoř. A tahle ta organizace je mezivládní, čili není to jenom německá skupina astronomů, ale v podstatě všichni astronomové, kteří jsou v členských státech zařazení v této organizaci, tak mají právo využívat právě ty teleskopy pro různé vědecké objevy. A zároveň teda ty členské státy mají možnost mít jednoho takzvaného, nebo i více, takzvaných fotovyslanců, kteří zastupují právě tu svoji zemi a mají možnost se tam dostat do těch míst a ukazovat nebo zaznamenat krásu noční oblohy a propagovat právě tu astronomii tou lidskou cestou, těmi obrázky, které potom většina z vás nějakým způsobem osloví, ať už je tam třeba Mléčná dráha, dalekohled s nějakým objektem a tak dále. A oni to teda dělají tak, že ty fotovyslance pošlou na ta místa, oni tam teda nafotografují obrázky a mohou je potom používat lidé, protože to je mezivládní organizace, platíte to ze svých daní, tak ty obrázky můžete si potom bez problému stáhnout v obří kvalitě a můžete si je buď to třeba použít, jako je to tady v planetáriu na různé výstavy, anebo třeba si je nechat vytištěné, případně vytisknout někde doma
nad vaši postel a nikdo od vás nebude chtít, abyste za to platili. Takže v tomhle je taková velká výhoda, že já před vámi stojím i jako člověk, který vám přímo říká, že ty obrázky, které teď uvidíte, tak si můžete kdykoliv stáhnout z toho internetu ve velké kvalitě a můžete je potom využít právě pro nějaký takový účel. Samozřejmě, když mě někde zmíníte, že to je zrovna můj obrázek, tak mě to potěší, ale nemusíte za každou cenu ty obrázky někde kupovat. No a my se teď podíváme na to, co vlastně v té chilské obloze obecně je takovým unikem. Proč ta chilská obloha s tím vším, co jsem tady řekl, je něčím naprosto bezprostředně jako jedinečným oproti jiným místům na Zemi, kde byste možná něco takového tolik nezachytili. Tak já to vezmu tak trošku na přeskáčku, pokud jde o ty observatoře, ale chronologicky, pokud jde o, řekněme, jakoby průběh noci. Představte si, že jste teda opravdu se tam dostali, vy teda, pokud nejste buď to novináři, politici nebo právě fotovyslanci, tak většinou nemáte možnost být v noci na těch velkých observatořích, které jsou tři. Je to observatoř La Silla, potom observatoř Paranal a potom je to observatoř Alma. Teď se staví čtvrtá, extrémně velký dalekohled, tomu se ještě dostanu. Každopádně na ty observatoře se můžete zajít podívat ve dne v průběhu těch otevíracích dob, ale v noci vám tam nedovolí. Tam už mohou zůstat pouze ti astronomové novináři, případně nějaká ta delegace a ti fotografové. Takže ty fotografie do jisté míry v tomto jsou unikátní, že je sami asi nebudete moc pořídit, protože tam ten přístup nebudete mít. Ale můžete si je potom kdykoliv stáhnout z internetu. Jedna z těch nejkrásnějších věcí, která už sama o sobě dává znát, že se blíží něco unikátního a že máte teda před sebou významný zážitek. A tady teda ještě vám musím říct, že nemusíte za každou cenu být na observatoři, stačí být někde poblíž, protože ta pouště je obrovská a zažijete tam podobné věci. Takže to, že to ukazuje z těch observatoří, neznamená, že někde jinde to není. Tak jeden z těch fantastických momentů je, když můžete pozorovat západ slunce. Ten sám o sobě je krásný, romantický, určitě to znáte, zažili jste kolikrát některé pěkné západy slunce, ale tady jsou do jisté míry unikátní v tom, že, jak jsem říkal, Chile je taková dlouhá nudle a ty observatoře jsou rozsázeny v podstatě nepříliš daleko, v té pouště Atacama nepříliš daleko od oceánu a tím pádem vy můžete pozorovat velice signifikantní projevy atmosférických jevů právě během toho západu slunce. Zejména západu, protože ten zapadá nad tím oceánem. Když to sluníčko vychází, tak to vychází v podstatě nad tím zbytkem Jižní Ameriky, takže tam toho tolik není. A jsou to opravdu velice dramatické jevy. Tady vidíte obrázek, na kterém jsou dva pánové, těm se ještě dostanu, a mezi nimi teda takhle zapadá sluníčko. On to vypadá, jako kdyby ty pánové byli zrovna na sebe hrozně naštvaní a rozhádali se a mezi nimi teda zapadalo slunce a vůbec je to nezajímalo. Každopádně ono je to zajímalo, vykochali se tím, pozorujete, jak to sluníčko teda klesá k obzoru a tady se objevuje taková hrana, která je tvořená vlastně rozhraním té vlhkosti a nad tím už je to suché prostředí toho vzduchu. A když teda vidíte, jak zapadá to sluníčko jakoby za to rozhraní, tak se tam absolutně významně mění optické podmínky, což potom přináší opravdu dramatické jevy, které se dějí v průběhu několika sekund, kdy to sluníčko původně, tak jak ho znáte, tak skakulaté, tak začíná se pomaličku takhle formovat, natahuje se, dělí se na různé fragmenty vlivem takzvané atmosférické extinkce, teda pozvolna slábne a takzvaná atmosférická refrakce ho různě zase tvaruje a můžete pozorovat i různé zabarvení, které souvisí s tím, že ten vzduch mezi vámi a tím sluníčkem je velice čistý, díky tomu teda ještě pronikne až do vašich očí krátkovlná část toho slunečního záření a můžete pozorovat takzvané modré či dokonce zelené lemy, v případě, že to sluníčko už opravdu zapadá nízko za obzor, tak až takzvaný zelený záblesk. Takže to jsou jevy, které jsou tam pozorovatelné prakticky každý den. S tím, že já jsem říkal, že se tady zmíním ještě o těch dvou pánech. Ty siluety jsou tady tak trošku jako anonymní, ale je to škoda, že jsou anonymní, protože ve skutečnosti vidíte dva pány, kteří jsou v té astronomii docela významní. Když bychom se podívali do leva, tak tam stojí pán, který v té siluetě vypadá, jako kdyby prostě něco držel v ruce a on skutečně drží. On drží fajfku. Mimořádně jako velký nadšenec na kouření fajfky, je tím velice známý a jeho jméno je Olivier Hainaut.
To je pán, který asi vám nic neříká jeho jméno, ale mezi astronomy je opravdu velice známý, protože to je člověk, který se zasadil o jaksi předzvěst nebo předpověď informací o tom, co se bude dít s Halleyovou kometou v roce 1986, ale potom se stala ještě významnější událost, která ho proslavila teda opět spíše v té komunitě a vám spíš než jeho obrázek, jeho tvář, bude známá tato fotografie. Tohle to je ale vizualizace asteroidu, jehož jméno nikdy nevyslovím správně, Oumuamua tuším se to jmenuje. A je to asteroid, který byl objeven, už je to tak tuším 2 nebo 3 roky zpátky, a už když byl objeven, tak se ukázalo, že má velice zvláštní vlastnosti. Jednak jako docela prudce poblikává, prudce znamená, že má velkou amplitudu těch jasností, že byl hodně slabý, pak se najednou velice zvýraznil, pak zase byl slabý. A druhá věc byla ta, že jak prolétal tou sluneční soustavou, tak výpočty ukazovaly, že to těleso vůbec teda nepatří do sluneční soustavy. Poprvé v historii lidstva se velice dobře pozoroval průlet nejenom extraterestriální, ale mimo sluneční soustavy extrasolární planetku, která teda proletěla kolem Země a pak zase odletěla pryč. A to, že teda jako měla velkou amplitudu změn jasnosti, tak to se potom vysvětlilo tím, že to je takový velký dlouhý útvar, který jak se otáčel teda velice výrazně, tak se nám občas natáčel tím břichem, občas se natáčel takhle z délky a tím pádem měnil svoji jasnost. Pochopitelně média se toho chytla s tím, že protože se kolem toho objevilo velké halo, co to může být, než se odhalilo, že jde o asteroid, tak byly i vize, nebo spíše jako vysvětlení, že jde o mimozemskou loď, že už teda jsou tady mezi námi a že už jako letějí. A potom, když teda viděli zeměkouli, jak kdo na ní žije, tak zase odletěli pryč. A v tomhletom ohledu jako kolem té planetky bylo velké halo. Tak jako tak to byl ale mimořádně fantastický vědecký objev, protože přece jenom do té doby žádný útvar nebo těleso, které by proletělo sluneční soustavou a přitom nepocházelo přímo ze sluneční soustavy, v takto velké kvalitě se pozorovat nedalo. Takže toto byl velký objev a právě za ním stál ten Olivier Hynaut. No a ten pán, který stál vpravo, tak jeho jméno vám, zejména fotografům, pravděpodobně je docela známé, to je Jurij Belecký, běloruský astronom a teda zejména významný je tím, že je to jeden z nejslavnějších astrofotografů na světě, který v podstatě co fotografie, tak to astronomický snímek ne NASA. On byl jedním z těch průkopníků, který začal ukazovat celému světu, jaké fantastické podmínky noční oblohy jsou v Chile právě díky tomu, že se poprvé ze všech těch astronomů, kteří tam pracují, začal více věnovat i té astrofotografii a pořizoval krásné obrazy celosférické, širokouhlé krajinářské záběry, abyste opravdu to měli vidět, nebo viděli v kontextu, že ta obloha sama o sobě je krásná, ale i v té krajině, že to prostě je něco, co tam skutečně je. Tady jenom jeden z mnoha obrázků, ale můžete si jeho jméno zadat potom někde do Google a najdete mnoho krásných snímků. Tady teda byla jednou, taky už přesně nevím, jaká kometa, je to asi 8 let zpátky, která byla vidět velice krátce, ale zrovna v době, kdy mladý měsíc vystupoval na obzor a na severní polokouli to vidět nebylo. Ta kometa byla vidět jenom na jižní polokouli a on vyběhl teda na nějaký takový kopeček, kde to jen tak rychle zachytil a pak už ta kometa v podstatě vidět nebyla a hned z toho teda zase byl astronomický snímek ne NASA. Většina těch jeho obrázků prostě zachycuje nějaký naprosto unikátní moment na většinou teda chilské noční obloze. No, přejdeme ale zpátky k tomu klenotu, tedy k tomu východy a západy, protože já jsem zmiňoval, že už v průběhu toho východu, nebo pardon, toho západu, toho sluníčka, můžete si být jistí, že se blíží něco významného. A když jsem pozizoval tuhle fotografii, na které vidíte právě toho Olivier Hynauta se svojí pověstnou fajfkou, tak to jsem stál na observatoři La Silla a zapadalo sluníčko, já jsem teda nafotografoval Oliviera, ale čeho jsem si všiml, a to jsem teda bohužel tehdy nenafotil, takže aspoň ta fotka jako je takovým vzpomínkovým gestem, ale sama o sobě to neukazuje. Tak bylo to, že když to sluníčko bylo už nízoučku na obzoru a ještě pořád bylo poměrně světlo, tak jsem se otočil na druhou stranu, tedy ne tam, kde bylo sluníčko, ale na druhé straně a tam jsem, a to fakt i někteří další, co tam jako pracovali, tak mě to potvrdí, už byla vidět hvězda Sirius.
Vy, kteří třeba nevíte, nakolik můžete vidět hvězdy třeba na denní obloze, tak ono dá se pozorovat i ve dne. Nejjasnější hvězdy, jako je právě ta hvězda Sirius, tak pokud máte dalekohled, který umí navigovat přesně, tak vám tím dalekohledem mohou ukázat tu hvězdu Sirius na denní obloze, pokud je teda čistý vzduch. Ale očima, bez dalekohledu a v podstatě prakticky náhodně, jenom tak, že se otočíte a tam něco publikává, ještě v době, kdy zapadá sluníčko, no tak to už je teda zážitek. A ten už sám o sobě mě dal najevo, že se opravdu blíží něco významného, s tím, že to ještě zmíním za chviličku, ale abyste viděli, že ty jevy, které tam probíhají během toho západu, ať už slunce nebo jiných objektů, tak jsou velice dramatické, tak tady ještě pár obrázků. Tady máte třeba záběr, kde je planeta Venuše. Toto je měsíc, který teda se už nachází nízko nad obzorem. Toto je ta hrana, optická hrana, v níž už je teda výrazně větší vlhkost. A pokud teda vidíte dobře, hlavně v těch předních řadách, tak si všimnete, že ten, tady tenhle ten srpeček je tak jako klasický srpeček jenom do půlky. A druhá půlka je taková jako rozvlněná. Tož je právě způsobeno těmi optickými jevy, které probíhají v tom rozhraní. Stejně tak tady je třeba záběr nebo záznam, jak zapadal měsíc, který teda sám o sobě, to je několik fotek, které jsou takto sezazeny vedle sebe, ten měsíc ve skutečnosti zapadá tímhle směrem, ale vidíte, jak postupně se dostává k obzoru, tak se začíná krásně vlnit a těsně před západem teda vypadá velice roztodivně. No a tady potom třeba můžete vidět ještě ten zmíněný zelený záblesk, tedy poslední moment, kdy to sluníčko ještě je vidět, tak než teda úplně zmizí za tím obzorem, tak jeho barva se změní do zelena a pak teda úplně zmizí za tím obzorem. Takže i to se dá pozorovat, ale můžete pozorovat i dramatické třeba východy. Tady je jeden z takových momentů, kde jsem fotografoval východ měsíce a vám to může připadat jako fotomontáž, že to prostě není možné, aby to takhle bylo vidět, že to vypadá, že ty měsíce je dokonce blíž než ty hory. To je opravdu v podstatě optický klam způsobený tím kontrastem, protože měsíc byl jasnější než ty hory a bylo to v době, kdy vycházel spolu s Venuší nad obzor časně ráno a ještě dva fotografové, právě jeden z nich je ten Jurij Balecký a druhý je Babak Tafreši, tak sledovali tenhle ten významný jev a já jsem byl daleko za nimi a nafotografoval jsem oba dva, jak se tím kochají. A byl to jeden jediný záběr, při kterém prostě bylo vidět, že ještě za poměrně pokročilého rozbřesku je pořád pozorovatelný teda ten takzvaný popelavý svit měsíce, což je ta část měsíce, která je vidět, když měsíce krátce po novu nebo krátce před novem není nasvětlen přímo sluníčkem, tak odráží světlo od země. Takže takhle fantastické podmínky tam jsou, že můžete opravdu vidět tyhle ty jevy ještě za pokročilého soumraku nebo za pokročilého rozbřesku. No a jak se nám teda postupně stmívá, tak se začínají objevovat i další hvězdy a teď se možná jako díváte na tyhle ten obrázek s takovou trošku jako takovým podezřením. Já jsem říkal, že tady máte teda měsíc, dvě planety, myslím, že to byl Merkur a Saturn. Tohle je observatoř Paranal, říkal jsem, že budu mezi nimi takto přeskakovat. A naznačoval jsem, že teda je tam velice často jasno, jo, že tam v podstatě mraky zas tak často nejsou. A tak teď, jako proč vám zrovna ukazuju jeden ze snímků, kde jsou tady oblaky. Jo. Tady se vám může zdát, že je trošku jako zataženo. A to neukazuju proto, abych vás přesvědčil, že občas tam zažijete oblaky a že to je vlastně vzácná situace, ale protože když se nacházíte na té jižní polokouli a protože ten soumrak je poměrně rychlý a dynamický a protože ta obloha je velice čistá, tak v době, kdy je ještě docela pokročilý soumrak, je třeba 10-15 minut po západu slunce, no tak už v té době, je to teda situace, která nastává zejména v listopadu, tak můžete pozorovat nikoli v oblaky, ale když to posunu časově ještě o nějakých 10 minut dál, mléčnou dráhu. To, co jste před chvíli viděli, tak to nebyly oblaky, ale to byla mléčná dráha, která se takto snášela k obzoru, protože jsme na té jižní polokouli, tam je to natočeno trošku jinak, tím pádem třeba centrální část mléčné dráhy je krásně viditelná, v podstatě v nadhlavníku to ještě uvidíte. A tady tenhle ten záběr vznikl opravdu asi jenom 10 minut po tom prvním obrázku a vidíte, že ještě pořád pokračuje soumrak a mléčná dráha vytváří jakousi oponu, nad kterou potom se nachází už mnoho desítek, spíše stovek až tisíců hvězd a tisíc 3,5 tisíce hvězd byste tam měli tady vidět, ne na tom snímku, ale na té obloze, kdybyste tam pod ní stáli. No a ta mléčná dráha je opravdu velice podmanivým objektem, který vás tam potěší v podstatě v jakémkoliv ročním období, ať už ta centrální část, která je mimořádně jasná a je vidět právě už v době toho soumraku jako takový oblak na obloze, anebo ta naše zimní, jejich letní, která je méně jasná, ale díky tomu, že tam je kontrastní nebe, tak si ji taky vychutnáte.
A jak nám teda zapadlo sluníčko a sešlo, končí soumrak, tak začínají dalekohledy pracovat. A protože jsme na observatoři Paranal teď v rámci těch obrázků, tak než zase přeskočím jinam, tak jedna z věcí, která je velice známá na observatoři Paranal, je, že jsou tam čtyři takovéhle vysoké kopule. Ono už to ani nevypadá jako kopule, to je spíš taková futuristická budova, která se takhle roztáhne. V tom je uschovan velký dalekohled, se to skutečně jmenuje Very Large Telescope, velmi velký dalekohled. A jeden z těch čtyř, kteří se jmenuje Jepun, tak ten má v sobě takové zabudované takové lasery, které za určitých podmínek prosvítí nebo rozsvítí a prosvítí jim atmosféru někam vysoko do vzduchu. A z dálky, když se na to díváte, tak máte pocit, že jste zrovna při natáčení Hvězdných válek, že tam prostě probíhá nějaká takováhle show, ale ve skutečnosti je to velice sofistikované zařízení, protože to, co se děje, to, co tady vlastně vidíte, ono je to teda pouhýma očima poněkud slabší, než to, jak to zachytí foťák, tak je to, že ty lasery, které takto svítí, tak oni mají velice specifickou vlnovou délku, která nabudí částice sodíku vysoko v atmosféře, tuším, že někde kolem 95 kilometrů a v té atmosféře, v té výšce potom ty částice toho sodíku chviličku ještě svítí. Vlastně jim předá tu energii a on to svítí a potom, když to zhasnou, tak chviličku ta hvězdička tam svítí, ta umělá hvězdička, oni podle toho dokáží velice precizně srovnat jednotlivé segmenty toho zrcadla, toho dalekohledu, tak, aby ten obrázek byl ještě ostřejší. Takže to je takzvaná adaptivní optika, která z dálky vypadá, jako kdyby tam probíhlo natáčení hollywoodského filmu, ale zblízka se ukáže, že to je jeden z nejúžasnějších výtvorů současné optické astronomie. A vidíte, že je ještě soumrak, máme stále ještě relativně modrou oblohu a už se pozoruje. Tady konkrétně teda míří do hvězdokupy, která se jmenuje 47 Tucané u malého Magellanova oblaka. No a když teda opravdu se setmí a už je opravdu po oficiálním soumraku, tak přesto nad tím západem pořád svítí takový zvláštní světlý kužel. A tím se dostáváme ke klenotu číslo 2. A sice, že jeden z takových opravdu významných klenotů, které můžete pozorovat kdekoliv na světě, ale pokud jste v místě, kde je ta obloha opravdu tmavá, kontrastní, tak je to zážitek, tak je takzvané zvířetníkové nebo zodiakální světlo. Teď si asi říkáte, proč se to tak jmenuje, že jestli tam někde svítí zvířátka, to těžko říct, protože jsme v poušti a tam asi těžko nějaký zvířátka budou posílat do vesmíru a ono to vůbec nesouvisí se zvířátkama, jak někteří třeba mladší mají pocit, ale souvisí to s tím, že to světlo se nám promítá do zvířetníkových souhvězdí a vzniká tak, že to ještě mohl ukázat na dalším obrázku, že tady máme teda ještě jiný obrázek a to už jsme zase přeskočili na observatoř La Silla, kde je velice kolmo jaksi k obzoru. Tak kdybychom si představili, co se děje ještě dál pod tím obzorem a byli bychom někde nad zemským povrchem, tak si všimneme, že takto někde zhruba je rovina sluneční soustavy. Ostatně můžeme si to i zobrazit. A někde pod obzorem je Slunce. No a pod tím obzorem, kromě toho Slunce a těch planet, nebo jako dráhy těch planet jsou naznačeny, tak kromě toho sluníčka je tam také prach, který se tam shromažďuje v takovém disku. A ten disk je v podstatě ve stejné rovině, jako je celá rovina sluneční soustavy, akorát, že ten disk je spíše v té vnitřní části sluneční soustavy, zasahuje, řekněme, k planetě Mars, možná ještě do pásu planetek, ale dál už moc nepokračuje, čili nejhustší je právě kolem toho sluníčka a logicky, když teda zapadne slunce nebo těsně před jeho východem, se díváme tím směrem, tak bychom měli vidět, jak to sluneční světlo rozptyluje nebo je rozptyleno na prachových částicích na tom disku, který takto neviditelně obklopuje to sluníčko, ale v momentě, kdy teda máme tmu, tak to vidíme. Zajímavost je, že tohleto světlo velice významně studoval ve své disertační práci známý astrofyzik Brian May. Ovšem vám to jméno je známé spíše, protože to je slavný kytarista skupiny Queen. A ta jeho práce je dodneška jedna z nejcitovanějších, protože se zabývá opravdu těmi strukturami toho zvířetníkového světla. A sám Brian May byl překvapen, protože v loni se stal významný objev v podstatě náhodou, kdy kolem Marsu proletěla družice Juno, která teda směřovala k Jupiteru a zjistila, že nejvíc toho prachu je poblíž Marsu.
A ukázalo se, že pravděpodobně zdrojem toho prachu, vyjma teda komet nebo kometárního prachu a třeba i fragmentů planetek, je planeta Mars samotná, která je velice prašným světem, a když se na ní teda stane nebo odehraje nějaká velká prašná bouře, tak ten prach se dostává i do sluneční soustavy. Takže to, co sledujeme, je pravděpodobně prach z planety Mars. Ne pravděpodobně, ale určitě, spíše otázka, do jaké míry je to právě ten Mars. No a pozorování toho výřetníkového světla je v místech, kde je absolutně tmavé nebe, tak intenzivní, že dokonce můžete ho považovat za světelné znečištění, akorát teda z vesmíru. Tady máte obrázek, který ukazuje, že to zvířetníkové světlo je to teda na takzvané celosférické fotografii roztažené do šíři. Proto to vypadá, jako by to dělalo oblouk, ale ono nám to jde přes celou oblohu, to už vidíte za každou chvilku. A vidíte, že ten zvířetníkový svět teda přechází přes celou oblohu. A nejjasnější je po západu slunce jako takový kužel, tam se díváme jakoby do směru, kde to sluníčko zapadlo, ale pak teda přes výřetníkový most se dostaneme na opačnou stranu oblohy, než je někde pod obzorem toho slunce, a tam pozorujeme takzvaný protisvit. A to je místo, které vlastně, kdybychom měli nějaký extrémně velký dalekohled, ještě větší než jaký kdy postavíme, a podívali bychom se na ty částice tím dalekohledem, tak zjistíme, že ty částice svítí jakoby v úplňku. Že nejlépe takzvaně efektivně zpětně rozptylují to sluneční záření, podobně jako když třeba v létě, no můžete to zkusit už vlastně teď v zimě, když vám nasněží a půjdete někde ven v krajině a podíváte se do svého stínu, musí svítit sluníčko, tak si všimněte, že kolem vaší hlavy je to takové jasnější, že tam máte takové halo a můžete dělat cokoliv, můžete takhle přeskakovat, můžete tančit, cokoliv, tak vždycky kolem té hlavy to bude jasnější a je to dáno tím, že se efektivně nejvíce rozptyluje to sluneční záření zpětně. Nejvýznamnější je to na prachových částicích, anebo třeba v létě, když naprší, po bouřce se potom rozjasní, udělá se hezky, půjdete ven a na trávě ještě voda, tak si můžete zase všimnout ve svém stínu, že vidíte na těch kapičkách vody v té trávě, že se nejvíce to světlo rozptyluje vaším směrem a kolem vaší hlavy je taková aura. No a podobně se to děje i v těch částicích, v tom zvířetníkovém světle nebo v tom disku, a proto přesně na opačné straně oblohy, než je někde pod obzorem slunce, tak v tom zvířetníkovém světle můžeme vidět takové zjasnění. Tohle mimochodem nemusíte nutně jako vyhlížet v Chile, ale můžete to vidět i třeba tady na Grůni, když se vydáte zejména v říjnu na Grůň a do oblasti tmavé oblohy, tak tam se můžete kochat právě za velice dobrých podmínek, teda tím zvířetníkovým protisvitem v místě, kde zrovna není žádná mléčná dráha, nic, a díky tomu poznáte, protože to kontrastnější, že tam ten protisvit je. Ostatně probíhají tam pozorování pro veřejnost, takže můžete si to naplánovat a když na to budou podmínky, tak vám ten protisvit ukážou. Tam to je ovšem v podstatě pořád, protože ten protisvit je v podstatě vždycky velice vysoko nad obzorem a není tam nikde nic, co by vám rušilo. Tady to ještě můžete vidět na obrázcích v trošku větší kvalitě. Na všech třech observatořích, ať už La Silla, Paranal anebo Alma. Ve všech případech vidíte pás mléčné dráhy a druhý pás, který křižuje tu mléčnou dráhu nebo nějakým způsobem ji následuje, a to je právě to zvířetníkové světlo, které se táhne po celé obloze. Když byste udělali detailní záběr, tak zjistíte, že to zvířetníkové světlo dokonce má takovou strukturku, která trošičku připomíná to, co vidíte, když projíždíte na podzim autem po silnici a narazíte na takovou tu přízemní vrstevnatou mlhu. Takže i tohle to můžete jaksi na té observatoři odfotografovat a je to jedna z těch věcí, kterým se dokonce vědci ještě stále věnují. No a protože jsme si slíbili, a protože tady sedíte asi tak trošku jako napjatí, že vidíte něco mimořádného, tak teď přejdeme právě do té fulldomové projekce, kde to zvířetníkové světlo vám ukáží přímo nad vašimi hlavami. Ty obrázky, které vám teď ukážu, tak vznikaly tak, že je to opravdu panoramatické snímání, přičemž můžete uvidět reálně to zázemí a reálně tu oblohu, která je nad ním, pokud byste teda viděli v barvách i v noci, což bohužel nevidíme, ale kdybyste si odmysleli ty barvy, tak takto nějak tu oblohu opravdu vidíte pouhýma očima. Nicméně, co tady vidíte, tak je právě pás mléčné dráhy, který je následován zvířetníkovým světlem, které se nám opravdu, můžete si tak jako zlomit hlavu a zjistíte, že pořád putuje až na druhý konec, stojí vlastně na takové silnici mezi dalekohledem 3,6 metrů, největší dalekohled na observatoři La Silla, a na druhém konci potom je dalekohled NTT New Technology Telescope, oba dva jsou velice významné z vědeckého hlediska. No a
Nad nimi teda se snáší naše zimní, jejich letní mléčná dráha a vidíte i to výřetníkové světlo, které putuje od to rozbřeskové části až někde sem, kde je planeta Jupiter, to bylo zachoceno v roce 2015 a tam trošku můžete tušit, že je to takové zjasněné a že se nám tam vlastně nachází ten protisvit. Ostatně můžete si i všimnout, jaké podmínky tam jsou. Jo, že ještě nízoučko na to vzorem pořád vidíte hvězdy a ta města, která tam jsou, tak svítí velice daleko, protože oni jsou ta větší města opravdu daleko od těch observatoří, takže opravdu to, co jsem říkal, že to je takový hvězdný koberec po celé obloze a zařízne to až obzor, tak tady to máte jaksi fotograficky dokázané. Můžeme se podívat ještě na jeden obrázek, který bude hned následovat. S tím, že tady na tom obrázku se nacházíme na observatoři ALMA, já ještě o ní budu mluvit, a jednak teda vidíte, že jsme opravdu v té marsovské krajině a ta observatoř je zajímavá tím, že se nachází v nadmořské výšce více jak 5000 metrů nad mořem. Jo, to už je v podstatě taková ta vražedná zóna pro horolezce, kde je opravdu málo kyslíku. A o to, že jsme, díky tomu, že jsme takhle vysoko, tak ta obloha je tam ještě výrazně kontrastnější a to zvířetníkové světlo pochopitelně je ještě jasnější. Dokonce je tak jasné, že fotograficky, ona teda není to tady úplně znát, ale kdybychom si ještě to rozsvítili, jak bychom zjistili, že tady ten kámen třeba vrhá trošku stín a je vržen díky tomu, že tam svítí to zvířetníkové světlo. Takže vidíte, že jev, který u nás bychom mohli pozorovat, my ho můžeme pozorovat nejlépe v březnu, kdy to zvířetníkové světlo se u nás nejvíce vyklání od obzoru po západu slunce, anebo v září naopak na hraní obloze, tak ho můžeme pozorovat i v našich končinách velice dobře, ale vadí nám to světelné znečištění, tak v místě, kde je ta obloha naprosto tmavá, kontrastně tmavá, tak dokonce samo o sobě je v podstatě takovým světelným znečištěním. Jinak můžete vidět, že opravdu tady nám přichází přes celou oblohu a končí, teď to teda máte za hlavou, ale můžete to se zkusit trošičku na druhé straně, kde je vidět ten protisvit. Ostatně ono ještě budou fotografie, na kterých obojí bude vidět, takže o nic nepřijdete. Nicméně tady máte aspoň první takový kontakt s tou fantastickou noční oblohou, přičemž jedna z těch věcí, a o tom bude za chviličku mluvit, je, že se vám tam ukazuje v plné kráse ta nejhezčí, nejvýraznější část mléčné dráhy a to je tady na tom obrázku v podstatě v nadhlavníku. Takže vítejte pod fantastickou jižní oblohou a pod centrem mléčné dráhy, které nikde u nás tak to krásně neuvidíte, protože jste příliš severně od míst, kde tenhle ten útvar se nachází přímo nad hlavou. Takže můžeme zase přejít pozvolna do prezentace a podíváme se na další z těch klenotů té noční oblohy v Chile. V podstatě jsme už dva jakoby si odškrtli, tedy západ je východy slunce, výřetníkové světlo, ale třetí, a už jsme tady vlastně na to narazili, je právě ta mléčná dráha. Ta mléčná dráha sama o sobě je fantastická odkudkoliv, kde je nějaká tmavší obloha, kontrastnější, nesvítí tam právě ta města, ale pokud se nacházíte na té jižní polokouli, a to nemusíte nutně v Chile, samozřejmě tam máte lepší podmínky, ale kdekoliv v jižní polokouli, záhy se ocitnete v takovém malenčině říši divu, dá se říct, protože se vám ukáže část oblohy, která opravdu od nás nikdy, nebo aspoň na další tisíce let vidět nebude. Uvidíte úseky mléčné dráhy, které u nás vycházejí, anebo nevycházejí vůbec, vycházejí buď velice nízko nad obzorem, anebo nevycházejí vůbec. A konkrétně, když se podíváte na tenhle ten obrázek, tak tady tenhle ten pandulák, to jsem shodou okolností já, a tady se nám nachází, rozkládá část mléčné dráhy, kterou my můžeme pozorovat ještě z naší polokoule, nebo v naší severní šířky. Tady je někde souhvězdí Orla, které je otočeno vzhůru nohama, tahle část mléčné dráhy je krásně vidět v letních měsících a někde tady nám to uřízne obzor. Tak to, jak si více nám ten centrální úsek té mléčné dráhy nevíde, než nízko nad jižním obzorem. Právě na Gruni to můžete vidět velice pěkně, protože v tom směru je tam už tma. No a kdybyste měli možnost, jak si prohlédnout skrz zemi, vidět, jak si pod obzor, tak se vám záhy ukáže další pokračování té mléčné dráhy, které skončí až u souhvězdí jižního kříže.
tady tyhle ty čtyři hvězdy, to je Jižní kříž, a poblíž teda dvojice hvězd Alfa a Beta Centauri, což jsou jedny z nejjasnějších hvězd na obloze, a na druhé straně proti teda Jižnímu kříži se nachází ještě mlhovina, která se jmenuje Karina, a je to vůbec jeden z těch nejvýznamnějších objektů svého typu, tedy emisní mlhovina, kterou můžete očima vidět nádherně bez větších problémů, a malém dalekohledu vám bude připomínat svým tvarem trošičku růži. Poblíž Jižního kříže, vlastně hned u něj, je takhle nalepená taková tmavá skvrna, a to je mlhovina uhelný pytel, která i ve velkých městech, já jsem třeba měl možnost, nebo musel jsem přiletět do města Santiago, hlavní město v Chile, strávit tam nějakou noc a potom teda cestovat za tou tmou, tak když ten Jižní kříž je vysoko a není tam zrovna příliš velké světelné znečištění, není tam moc prachu, tak tu tmavou mlhovinu můžete vidět právě jako takové přerušení poblíž toho Jižního kříže, čili velice významné, velice jasné objekty, a tohle všechno je nám bohužel zapovězeno díky tomu, že se nacházíme na té severní zemské polokouli. Takže nejenom, že máte možnost tam pozorovat krásné tmavé nebe, ale právě proto, že ta nejkrásnější část té mléčné dráhy je vidět, řekněme, na 20. stupni jižní šířky, tak právě v těchto místech, kde se nacházejí ty observatoře, zároveň pozorujete nejhezčí výhledy k té mléčné dráze. A je úplně jedno, kde se nacházíte. Ať už se nacházíte takto někde daleko v přírodě, tohle je mimochodem důkaz, že nemusíte být nutně na observatoři, která je tady, ale někde v krajině daleko od observatoře a tu oblohu tam pořád vidíte. Mimo to ještě dvě Magellanova mračna, dvě malé galaxie nacházející se blízko jižního nebeského pólu. A potom na té observatoři můžete to jaksi zakomponovat do nějakého hezkého obrázku. Ostatně nejenom to, jedna z velice zajímavých věcí, kterou jsem zažil, je, že jsem v rámci filmového univerza, když to řeknu takhle, stál na místě, které už neexistuje. Tady se mě Mléčná dráha, ten její nejkrásnější úsek, od souhvězdí Štíra, který má tady klepeta, tady má teda srdce, a tak to se táhne teda jeho ocas až někam sem, tady má bodec, až k souhvězdí Jižního kříže, které máme tady. No tak tam jsem se tímto výhledem kochal v roce 2016 na střeše jednoho místa, které má jako kopulku, tady ještě taková zelená skvrna, to byla kometa 252 lineár, která toho roku byla poměrně blízko k Zemi. A jak jsem říkal, v rámci filmového univerza jsem stál na místě, které neexistuje, protože v roce 2016 už tomu bylo 8 let potom, co tohleto místo, konkrétně hotel La Residencia u Paranalu, vyhodil James Bond do povětří. Pokud jste viděli Bondovku Quantum of Solace, tak to je to místo, kde se natáčela ta finální scéna, kde teda došlo k té významné konfrontaci těch padouchů s Jamesem Bondem, a můžete právě díky tomu filmu trošku poznat interiéry toho hotelu, které jsou tam opravdu použity, ale vychutnejte si je dřív, než je vyhodí do povětří, pak už toho moc tam vidět není. Jinak teda tam nejsou ale ve skutečnosti ubytovaní žádní padouši, ale naopak do jisté míry hrdinové, protože jsou tam astronomové, kteří se věnují mimo jiné třeba i pozorování těch planetek, které nám mohou být někdy nebezpečné a tak dále. Že je to velice významné místo, a uvnitř toho hotelu je vůbec nejkrásnější, to si pak třeba najdete na internetu, tak tahle kopule je velice významná tím, že ve dne tam je taková záclona, v noci je roztažená, takže nesvítí nic vzhůru, ale potom ve dne to stáhnou a dovnitř teda dopadá sluneční světlo, a uvnitř je taková obrovská místnost nebo taková hala, kde jsou normálně posazeny palmy a je tam plavecký bazén a tak dále, takže když vejdete dovnitř v té poušti, vejdete dovnitř do podzemní oázy a můžete si vychutnávat opravdu jako luxus neuvěřitelného kalibru, a tím spíš, že jakmile se setmí, tak se vám ukáže 3500 hvězd, čili je to v podstatě takový 3500 hvězdičkový hotel. Ovšem, já jsem vám to chtěl ukázat hlavně proto, že tu Mléčnou dráhu můžete pozorovat plné kráse na všech těch observatořích, a my se na ní můžeme podívat právě tady na observatoři Paranal opět, tedy formou těch full domových snímků. A teď už jsme přímo na platformě observatoře Paranal. Ten hotel je někde pod námi, to není přímo na tom kopečku, on je trošku níže, ale v momentě, kdy se dostanete na tu platformu, tak jste takhle obklopeni čtyřmi, tu čtvrtou nevidíte tu budovu, ale čtyřmi budovami toho velkého dalekohledu, nebo Very Large Telescope, velmi velký dalekohled. Je to vlastně systém 4 8-metrových dalekohledů, které mají takovéto významně jako sofistikované kopule. A v době, kdy teda se tam nacházíte
pod tou Mléčnou dráhou, taky můžete pozorovat takto nádherně. To centrum té Mléčné dráhy vám opravdu vyniká všemi těmi strukturkami, které samozřejmě vidíte na těch fotografiích krásně, ale ve skutečnosti je můžete vidět i pouhýma očima. Vy je nevidíte třeba takhle hezky v barvách. Jo? To už jsem říkal, že to lidské oko bohužel má v tomhletom velká omezení, ale když byste si odmysleli ty barvy, kdybych teď někde měl možnost takhle stáhnout barvy, tak byste viděli opravdu to, co lze pozorovat. Jedna z velice důležitých, ale jako pozitivních vlastností lidského oka je totiž ta, že lidské oko dokáže si navyknout, takzvaně si adaptovat na tmavé podmínky natolik, že v momentě, kdy jste v místě, kde je absolutní tma, nebo máte pocit, že je absolutní tma, tak přece jenom ta tma nikdy není taková, abyste neviděli kolem sebe. Čili opravdu v reálu byste viděli takhle kolem sebe tu platformu, ty koupule, tak jak vypadají, ta červená světelka, tady teda ten protisvit, který jsem zmiňoval, a v podstatě všechno z tohohle byste viděli bez problému, protože to oko by si na tu tmu krásně navyklo. To jenom jsme tak jako přehlcený tím světlem v těch městech, že nám přijde, že kdybychom všechno zhasli, tak je tma a neuvidíme na krok, ale není to pravda. To lidské oko je mimořádně flexibilní nástroj a dokázalo by vám ukázat tu oblohu tak krásně, jako vidíte právě tady na těch snímcích. Tohle to byl jeden z těch nejhezčích momentů, který jsem tam zažil, protože on tam šíleně foukalo a nemohl jsem se úplně věnovat focení, takže bych někde chodil kolem těch kupolí a fotil nějaké kompozice. Tak jsem se ustájil, dá se říct, takto mezi dvě ty budovy, těch dalekohledů jsou obrovské kupole. Tuším, že více jak 20 metrů, to ještě více, asi 30 metrů vysoké. A tam bylo závětří. A tam teda, protože jsem říkal, že jako při tom větru nemám možnost toho moc nafotit, tak jsem si jenom tak lehl, protože jako ono se to nezdá, ale tam je relativně teplo, a kochal jsem se tou Mléčnou dráhu a do toho jsem nechal foťák jenom sekvenčně cvakat, aby mě teda nafotil nějaké video, takzvané časozběrné video, a pak teda, když ta Mléčná dráha takto vystoupala vzhůru a potom teda už se blížil rozbřesk, protože tadyhle už potom někde nízko pod obzorem je slunce, no tak jsem nafotil tuhle tu fotografii a dokonce potom se to tak zalíbilo, že to publikovali jako snímek týdne ESO. A do dneška to používají i v jejich planetáriu v Mnichově jako ukázku té krásy noční oblohy na observatoři Paranal. Takže tohle je taková jako asi nejvíce, jak bych tak řekl, jako ukazující to, co byste si tam mohli nejreálněji, ukazující to, co byste tam mohli pozorovat pouhýma očima. Můžeme si zobrazit ještě jeden obrázek, a ten je takový trošku symbolický. Já jsem říkal, že teda můžete potom jít do toho hotelu a tam teda si vychutnat tu oázu, ale to říkám, to si můžete potom najít někde na internetu, těch fotek je celá řada. Ovšem jeden z těch nejvýznamnějších momentů je, když vcházíte do toho hotelu takovým kamenným schodištěm a když pomaličku jak si lezete do těch dveří a potom se ještě naposledy otočíte vzhůru, než teda začne svítat, tak se vám ukáže něco takového. Ne teda tohleto, to jsem já, to tam většinou není, jo, ale tato obloha, která prostě v určitých časech, tohle konkrétně je na jaře, tedy v dubnu, před rozbřeskem, tak ta centrální Mléčná dráha prakticky kopíruje průhled nad tím vchodem do toho hotelu, takže vy můžete takhle stát na těch schodech, kochat se tou Mléčnou dráhu a pořád se rozhodovat, jestli se vám už chce jít spát, nebo ještě chviličku se chcete kochat. Takže v tomhletom směru ten hotel skutečně je bez nadsázky 3500 hvězdičkový. Kdykoliv se ocnete někde takhle v té poušti Atacama v Chile, tak zkrátka ta obloha, pokud ty podmínky se vám naskytnou, vám tohle to nabídne. Opravdu doporučuji, že teda ten covid trošku se zmírní, naplánovat si cestu do poušti Atacama v Chile. Tak teď se teda zase ale vrátíme zpátky do přednášky a podíváme se na další z těch klenotů, protože ještě jich nás pár čeká. Je taková upoutávka. My jsme doposud teda přeskakovali mezi observatořemi a bavili jsme se zejména o observatořích Paranal a observatoří La Silla a trošku jsem naťuknul, že existuje observatoř ALMA. To je na celou přednášku a spíš než abych vám ji tady někde přednášel, tak vám doporučuji se najít v archivu České televize Hyde Park civilizace z 2. prosince 2017, kdy proběhlo speciální natáčení tohoto dílu věnované právě 10. výročí vstupu České republiky do členství nebo získání členství České republiky v Evropské jižní observatoře. A Daniel Stach tam tehdy opravdu měl možnost navštívit všechny tři observatoře, které krásně popsal, udělal tam rozhovory s některými vědci a samozřejmě nejvýznamnějším zážitkem pro něj byla tato observatoř ALMA.
Oproti těm dvěma ostatním observatořím, které teda se nacházejí ve výšce okolo 2 500 metrů nad mořem, což je zhruba tolik, jak mají nejvyšší vrcholky Vysokých Tater, tak tato observatoř ALMA, ta je prakticky dvakrát výše, 5 000 metrů nad mořem. Tyhle ty observatoře jsou v podstatě opatřeny klasickými, nebo do jisté míry klasickými dalekoledy. To znamená, je tam nějaká optická soustava, zrcadlo, snímá to na nějaký detektor a tak dále. Ale na tomhletom místě už takový klasický dalekoled nenajdete. Ta observatoř ALMA, která je z těch všech tří jaksi nejseverněji položená, v náhorní plošině Chajnantor, tak tato je v podstatě vybavená jenom takzvanými radioteleskopy, přičemž ty radioteleskopy pozorují vesmír v takzvaném submilimetrovém záření, čili opravdu záření, které má vlnovou délku někde kolem 1 mm. A to má velice významný důvod, protože v tomto oboru záření lze prohlédnout skrz mezihvězdnou látku opravdu do vzdálených míst vesmíru, aniž by vám právě vadil nějaké médium, přes které v optickém oboru nic neuvidíte. Když bych to měl přirovnat, tak je to něco podobného, jako když jedete v mlze autem a zapnete si mlhovky a najednou ty mlhovky vám jako ukazují cestu, zatímco klasická světla ne. No a tady v tomto ohledu tato observatoř má jediného nepřítele, nebo může mít, a to je vlhkost v atmosféře, protože ta velice významně vadí právě při pozorování v tomto oboru. Takže aby se podařilo jaksi věnovat se této vědě v tom submilimetrovém pásmu, tak astronomové museli najít velice vysoko položené místo, a to je právě ta náhorní plošina Chajnantor v těch 5 000 metrech, kde už prostě ta vlhkost je minimální. A že to není jen tak nějaká observatoř, tak o tom nás přesvědčil rok 2019, kdy jsme poprvé v historii lidstva mohli pozorovat, nebo ne pozorovat, ale uvidět aspoň na monitoru nebo v televizi, obrázek černé díry. Tato observatoř totiž se spolu podílela na vytvoření toho obrazu, slavného obrazu stínu černé díry v galaxii M87, přičemž ta velká observatoř vlastně není jenom toto, ale těch míst na světě je více. Celé se to jmenuje Event Horizon Telescope, čili jako teleskop horizontu událostí. A právě ta ALMA velice významně přispěla k vytvoření tohoto obrázku. No a já jsem měl také příležitost na té observatoři fotografovat. A v tomto ohledu to pro mě byl jako opět takový nový zážitek, protože samozřejmě vidět Mléčnou dráhu obecně, tak jak jsem ji ukazoval před chvíli na těch observatořích Paranal-Lassy a samo o sobě stálo za to, tak dostat se do 5 000 metrů a tam teda ještě mít možnost pozorovat Mléčnou dráhu, tak to byla velká výzva. Tady je fotografie, ta teda není moje, která ukazuje, kde zhruba ty teleskopy leží. To je ta náhorní plošina Chajnantor v severním Chile, relativně nedaleko města San Pedro de Atacama. A všechny tyhle ty hory, v podstatě sopky, to už jsou vrcholy, které se nachází ve výšce i 6 000 metrů a výše, čili opravdu to jsou takové ty výšky, kde už by horolezci postupně začali naddychovat si kyslíku. No a nás, tedy mě a ještě další fotografy, tam tehdy jako fotografické ambasadory vyslali s tím, že chtějí vysoko, jako obrazy ve vysokém rozlišení, ultravysokém rozlišení z těchto míst, kterými potom jaksi oblepí vnitřek nebo udělají výstavu v planetáriu Supernova v tom Mnichově. Mimochodem je to první open source planetárium, čili vstup je tam zdarma, vyjma teda na nějaké ty pořady, ale můžete tam vejít, oni vás tam takto provedou, ukážou vám nádherné výdobytky, techniky a tak dále. A můžete tam potom najít některé obrázky, které jsme nafotografovali ve velké kvalitě, my jsme natiskli na celé planetárium tady. A abychom ale se tam dostali, tak na té náhorní plošině nás tam samozřejmě nenechali spát. Oni nás nechávali spát o zhruba 2000 metrů níže v základním táboře, ale kde je klasická základna té ALMY, ale abychom tam vůbec mohli pozorovat a pracovat, tak nám řekli, nebo nám v podstatě nakázali, že musíme mít vyšetření HAME. Což je, když není to to, co dáváte dětem tu přesní dávku HAME, ale je to zkrátka 4 slov, které v překladu volně by mohly znamenat něco jako jaksi certifikát o způsobilosti práce ve vysoké jednomorské výšce. A já jsem tehdy, když teda se ta expedice jaksi připravovala, tak jsem zrovna byl na stáži v Evropské jižní observatoři, čili v Německu, a měl jsem tedy možnost přímo jako jimi být vyslán k doktorovi, že jsem nemusel si to někde zařizovat.
No tak jsem teda byl vyslán k doktorovi, tam teda jsem přišel do ordinace, pan doktor se mnou udělal všechny možné testy, odebral všechny možné tekutiny, a potom teda mě dal takhle masku, do ní jsem musel jako velice prudce zadýchat, ukázat největší kapacitu plic, čili maximálně se nadechnout, udržet to, pak se zase úplně jako takhle scvrknout a vydechnout a jak dlouho to vydržím a tak dále. A třetí fáze toho vyšetření to byla teda lahutka, tam nás takto jako nebo nás, mě, poslali do místnosti, která trošičku připomínala to, co většinou známe z seriálu Akta X, když tam unesli ty lidi, ty mimozemšťany, lidi, mimozemšťani unesli lidi a takhle napíchali na nějaký takový ty dráty, tak něco podobného jsem prožíval i já, akorát teda na mě nic nenapíchali, ale takhle mě přišpuntovali na takových trubičkách, které vedly někam vzhůru do bílého stropu a měl jsem asi 15 minut šlapat na rotopedu. No a oni teda ve vedlejší místnosti zkoumali, co se se mnou děje, když šlapu na rotopedu, přičemž na začátku to bylo snadné, protože oni tam dali tu nejmenší zátěž, takže jsem tam takhle jak kratlík prostě furt točil nohama a pak teda každou chviličku přidávali zátěž. A jako cílem, asi jako mým vnitřním nejspíš bylo dojet do cíle, i když mě prostě dávali tu zátěž větší a větší. Oni tušili, že teda se budu potit, takže řekli hned na začátku, že si mám odendat vršek a měli pravdu, protože ke konci už jsem byl tak jako spocený, že už jsem myslel, že stačí prostě jít do moře a budu zhruba stejně vlhký jako to moře. A v tom okamžiku, kdy jsem teda dokončil to cvičení, tak jsem ještě se snažil jako ukázat, že úplně v pohodě, že jako nic se mnou nestalo, evidentně jsem jako způsobilej, tak jsem takhle slezl, že jsem necítil ty nohy, trošku jsem tam chodil a oni mě dali teda osušku, řekli počkejte si v čekárně a my vám dáme výsledky. Já říkám, jako, jaký výsledky, no tak dojel jsem do cíle, tak snad to mám. No a přišel pan doktor asi po 15 minutách takhle s papírem a říká, že jako nejsem způsobilej. Teď já jsem z toho byl nešťastný, říkám, jak je to možný, že nejsem způsobilej, všechny testy jsem tím prošel a tak. Zašel jsem teda na centrálu Evropské jižní observatoře. Tam se koukli na výsledek, koukali se na mě, na výsledek, na mě, takhle chvilku jako nechápali, protože nebyl jsem nějak významně obézní, nekouřím a tak dále. A přesto jsem teda jako nedostal to osvědčení a říkali, no to jako přesto vlak nejede, jinak vás to nemůžeme pustit, že jo, my potřebujeme to oficiální vyšetření, pozitivní teda výsledek. Tak řekli, ještě vám dáme teda jako, zařídíme jako alternativní nezávislé vyšetření. Takže další den mě poslali k dalšímu doktorovi, tam jsem si zase zacvičil, čili dvakrát posilovna za sebou. Vyšel jsem ven do čekárny a pan doktor teda, tam byl takový jako příjemnější a evidentně prostě jako erudovanější a přišel za mnou, říká, jo, v pohodě, jako vidíte tady tyhle ty křivky, teď mě to tam všechno ukazoval, všechno jako, jo, jste v tom limitu. A říkám, tak jo, tak dík, tak jsem s velkou radostí zase běžel do ty centrály a tam už jsem vešel do ty kanceláře těch lidí, kteří to celý zajišťovali a oni, když jsem vešel, tak už byli takový vysmátý a říkali, tak co máš to, že? A říkám, no mám to, no jak to víte. No oni nám volali z ty předchozí ordinace a říkali, že měli špatně skalibrovaný přístroj akorát, jo. Takže takhle jsem se dostal nakonec na náhorní plošinu Šajnantor, kde teda máte možnost, nebo když tam jedete fotografovat, fotografoval v takovéto nezvyklé krajině, kde je 66 antén té observatoře ALMA. Tady potom leží ještě, nebo stojí malý baráček, který je v podstatě takovou základnou. A už tehdy jsem pochopil, která bije, protože jakmile nás vyvezli do těch 5000 metrů, tak jsem teda cítil všechny ty projevy té výškové nemoci, ale naštěstí to bylo celkem mírné. A když jsem chtěl fotografovat, tak tohle to není moc daleko, to je nějakých 600 metrů od toho baráčku. A přesto ti tam byli dva takoví pikolíci, kteří teda jako byli technici a zároveň jako záchranáři a tak dále, tak dostali za úkol, že nás mají autem vozit mezi ty antény, že nás ty kilometr dva vozili, aby jsme se neunavili. A fakt to teda něco jako dalo, jako že jsem teprve pochopil, co to znamená být ve vysoké nadmořské výšce, ale co byl pro mě takový nejsymboličtější a nejvýznamnější zážitek, do dneška na to vzpomínám jako jedno z toho nejzajímavějšího, tak tohle to je situace relativně vzácná, protože ty mraky tam běžně nebývají a ta fotka teda není moje, ale když se setmělo, nebo ještě než se setmělo, tak jsem tam ten první den, my jsme tam byli 3 dny za sebou, viděl nějaké oblaky. A jak se setmělo, tak teda ti mý dva kolegové vyběhli a začali fotografovat. No a já jsem říkal, jako co šli fotografovat. Jo? Jsem vyšel ven, koukl jsem se na nebe a nic jsem neviděl.
ale že prakticky vůbec nic, jenom trošičku tam takhle publikával hvězda Antares, hvězdí Štíra, trošku vedle byla planeta Mars, no a to bylo tak všechno, jinak to bylo všechno úplně černý, jo. Říkám, doprčis, tak oni nás tady vyslali za takový peníze, to vyšetření se musel projít a nakonec máme zataženo a oni dva už byli pryč, říkám, tak jako co asi dělají, jo. Nakonec třeba po půl hodině se jeden z nich vrátil a zahlédl mě takhle koutkem oka, navyklým už na tmu a říká, co tady děláš, proč nepracuješ? Říkám, jako, co tady mám dělat, když je zataženo, tě to hrozná škoda, ale co se dá dělat? Říkám, jak zataženo, je nádherně jasno. A teď mu to jako docvaklo, mně nic nedocvaklo, ale jemu to docvaklo hned, protože on už tam jednou byl a zažil to samý. Říká, jo, takhle. A my jsme totiž dostali všichni povinně dvě láhve kyslíku. Mě teda, jako dneska už to můžu prozradit, ale tehdy to bylo tajemství, abych jim to nepoškodil jako reputaci. Mě omylem naplnili obě dvě láhve jenom z poloviny, takže já jsem tam tolik kapacity neměl na tu první noc. Ale řekl, že jestli fakt chci vidět tu pořádnou noční oblohu a pak teda i fotit, tak musím se nadechnout toho kyslíku. A protože to vnímal jako nějaký takový poprvé něco významného, tak říkal, tak počkej, tohle si musíš vychutnat, to je něco, co už jako znovu ti to prostě, jako když to zažiješ znovu, tak už to nebude takový zážitek, tak zavolal ty dva pikolíky, jeden z nich si sedl do auto, odvezl mě někam sem do středu mezi ty antény a tomu řekl, ať mě tam posadí, jako kdybych tam měl umřít na kře, nebo něco takového. Mě tam takhle posadil, vedle mě posadili teda tu láhev s tím kyslíkem, teď to takhle natáhli tu šňůrku, dali mě takhle za uši do nosu a říkal, až budeš připravený, jenom si otoč teda tím kolečkem a jako vidíš, co se stane. Jo. Říkám, no dobře, no tak a odešli postupně všichni a nechali mě, abych si to sám vychutnal. No a já jsem teda byl připravený, tak jsem to otočil, jen to začalo syčet a jakmile se mi to dostalo do nosu, tak to bylo jak opona. A to se najednou ukázalo, obloha neuvěřitelná, já jsem nechápal, pak jsem pochopil, že prostě ta 50% koncentrace toho kyslíku vám hodně ubere z toho zážitku a nevím, jestli přímo už v těch očích nebo spíše v tom mozku, ale prostě ta malá intenzita toho nebo koncentrace toho kyslíku vám velice sebere právě z toho zážitku. Takže opravdu ta obloha tam byla přenádherná, opravdu mimořádně kontrastní, člověk měl pocit, že je prakticky na dosah tomu vesmíru, protože už je přece jenom v nějakých 5000 metrech, přičemž jediný zdroj, řekněme, světelného znečištění je jednak to zvířetníkové světlo a jednak potom ještě přirozené záření atmosféry, takzvané airglow. A to ještě se k tomu budeme, jako na to se podíváme, ale tady ještě než se podíváme na další obrázky, které budou zase celooblohové, tak tady na té fotografii takový nádherný důkaz, jak je tam úžasné sledovat tu noční oblohu, protože tady vidíte mléčnou dráhu v podstatě až u obzoru, uříznutou a pořád je zhruba stejně jasná, jako kdyby byla někde vysoko nad obzorem. Já, že opravdu to je něco úplně jiného, než na co člověk je běžně zvyklý. Já jsem se tam takhle chtěl vyfotit s tou mléčnou dráhou, ale tam to ztroskotalo na tom, že jsem si vybral takzvaně velkou ohniskovou vzdálenost a vždycky, když mě napadlo, že vyběhnu tím směrem, kde teda tady stojím, tak tady jsem měl foťák a ta ohnisková vzdálenost byla taková, že já jsem musel být aspoň 20 metrů od toho foťáku, abych tam byl takhle zachycen, jako už trošku malá postavička. A celé to ztroskotalo zase na tom kyslíku, protože já jsem takhle věděl, že musím doběhnout a on to bude 10 sekund cvakat a potom to já udělá tu fotku. Takže jsem to zamáčkl, už jsem si takhle jako nakročil. Teď jsem to jako zamáčkal, on to začalo blikat, teď jsem se vyrazil sem a po 3 metrech mě to chytlo, to je málo kyslíku. Teď to takhle jako jsem se vrátil zpátky, zjistil jsem, že jsem nafotil akorát svůj zadek. Jo. A takhle jsem to dělal asi 5x, 6x, než jsem to jednou zvládl. A na té fotce vypadám, jako kdyby tam stál jako nějaký hrdina. Jo. Prostě to stojí proti nějaký nestvůře. Ale ve skutečnosti já tam stojím v křečích, jo, protože tam toho kyslíku bylo málo, já jsem akorát takhle stál a čekal jsem těch 8 sekund nebo kolik se to mělo odfotit a pak jsem se vrátil. No a nejvtipnější na tom je, že při té malé koncentraci kyslíku se projevuje asi tak trošku i demence a mě mohlo napadnout, že jsem mohl jenom zamáčknout takzvané sekvenční snímání, dojít si tam v klidu na to místo, na nějaký čas tam postát a potom se vrátit a na jedné té fotce bych byl. Ale přesto jsem jako si tam zažil tenhle adrenalinový zážitek a tím pádem jsem měl ještě o to zajímavější výsledky. Každopádně, jak jsem slíbil, teď se podíváme na oblohu na observatoři ALMA právě prostřednictvím těch fulldomových obrázků, kde jsem se při zpracování těch snímků snažil opravdu zachovat ten kontrast tak, aby to odpovídalo té realitě, jakou jste mohli, nebo jakou jsem já mohl zažít při pozorování té noční oblohy.
můžete si všimnout, že opravdu ta obloha je ještě výrazně kontrastnější než právě třeba na té observatoři Paranal nebo La Silla. Můžete si všimnout, že ty oblaky, které tady leží, ať už jsou někde nízko nad obzorem, tak jsou úplně černé, nebo prostě jsou šedé, protože na ně nesvítí žádné světelné znečištění. To je další takový jako symbol krásné noční tmavé oblohy, protože zkrátka oblaky nejsou světlé, tak jak to znáte nad městy, ale naopak jsou to takové tmavé díry do oblohy. Můžete si všimnout i toho, že zvířetníkové světlo je vidět i v té nejslabší části. Tady máme někde ten protisvit a tady ten most v podstatě aspoň tak trošku jako náznakem je znát, že opravdu kolmo putuje až k obzoru. A samozřejmě si můžete všimnout toho, že po celé obloze nejvíce svítí nízko nad obzorem zemská atmosféra, takzvané airglow, k čemuž se za nedlouho ještě dostanu. Můžeme se podívat ještě na jeden obrázek. Ten obrázek je ještě trošičku kontrastnější a zároveň vznikl, to je takový symbolický, protože ten vznikl na tom místě, kde jsem jako přišel o to panictví s tím kyslíkem, kde jsem prostě poprvé viděl tu nádhernou noční oblohu kontrastně s tím kyslíkem na nose, kde prostě člověk jako byl mezi těmi anténami, připadal si jak někde v nějakém prostředí pro Alenku v říši divů a přesto se nad ním nacházel vesmír, který je nám v podstatě všem nabídnut takto bez větších problémů a jenom se o něj připravujeme tím takzvaným světelným znečištěním. Na tom obrázku je mimochodem zajímavé to, že jak jsem zmiňoval, ty hvězdy jsou opravdu až někde úplně kontrastně u obzoru, pořád ten hvězdný koberec vidíte a mimo těch hvězd tady z vašeho pohledu vpravo se nízko nad obzorem nachází galaxie, která se jmenuje Velké Magellanovo mračno a je prakticky na obzoru. A ono je to velice mlhavý objekt, který v podstatě uvidíte velice dobře až v momentě, kdy teda to máte vysoko nad hlavou, ale na té plošině, na té observatoři ALMA v těch 5000 metrech jste mohli tu galaxii prostě pozorovat snadno i přímo na obzoru, jako by tam prostě neexistoval vůbec žádný vliv zemské atmosféry, natož pak teda nějaké světelné znečištění. A pochopitelně to nejkrásnější je to, co máte přímo nad hlavou, tedy to centrum Mléčné dráhy, které, když se nacházíte v takovémhle prostředí a nemáte nikde žádný zdroj světla, tak si můžete nafotografovat svůj vlastní stín, vržený právě díky jasu centrální Mléčné dráhy. Takže tohle jsou klenoty, které jaksi běžně nezažijete, ale jakmile to jednou uvidíte, tak teprve pochopíte, o co nás vlastně připravuje to nepříjemné světelné znečištění. No, můžeme teda pokročit zase dál v přednášce a dostaneme se k klenotu, který jsem už tady také několikrát zmiňoval, ale nebo spíše ukazoval, ale do jisté míry už jsme o něj ochuzeni, i kdybychom světelné znečištění neměli. Samozřejmě v tom vesmíru nesvítí jenom Mléčná dráha, nesvítí tam jenom ty hvězdy, které my vidíme pouhýma očima, ale svítí tam i objekty, které jsou, nebo které svítí v oblastech, či spíše v barvách, na které bohužel lidské oko už není tolik citlivé, nebo skoro vůbec. No a jedním z těch typů objektů jsou takzvané oblasti H-alfa, nebo emise vodíku H-alfa, které jsou zajímavé tím, že jsou to vlastně místa, kde většinou, teda, nebo ne většinou, ale v určitých místech, vlastně navazují na oblasti, kde se rodí nové hvězdy. Není to nutně podmínkou, ale bývá to tak s tím, že ta oblast H-alfa je pozorovatelná při pohledu pouhým okem jenom ve velice vzácných případech, ale jako v podstatě bezbarvá mlha. No ale pokud jde o objekt, který je velice výrazný na obloze, velký, jako je právě třeba tato takzvaná gamová mlhovina, která je viditelná jenom na té jižní polokouli, no tak tam už může pomoci jenom teleskopa odhalit to jako takové velké červené ucho na obloze, které zavírá v podstatě plochu 30 měsíčních úplnků. Ovšem, ne vždycky naštěstí je to jenom takto, že to nevidíte očima, ale právě jeden z těch objektů, který můžete vidět, ačkoliv ne v barvách, tak je tato mlhovina, kterou jsem zmiňoval, to je mlhovina Karina, která se nachází poblíž jižního kříže. A ta, když byste si ji nafotili, tak svítí krásně do fialovo-červena a trošičku potom svým tvarem připomíná růži. Ano? Protože jsme v poušti, tak je to vlastně taková fotograficky zaznamenatelná pouštní růže a dá se krásně vidět pouhýma očima, protože je jedním z těch nejjasnějších objektů. Obecně, ale tyhle ty objekty tmavé oblohy
anebo obecně tyhle ty takzvané H-alfa regiony toho zářícího vodíku spíše nafotografujete, a protože jsou poměrně plošné a velké, ale zároveň jsou velice slabé, tak aby se vám to zadařilo, tak potřebujete absolutní tmu. A ta právě v Chile je, takže to můžete zaznamenávat s velkou krásou a můžete tady opravdu velice pěkně pořídit takovéhle různé portréty. Tady máte třeba obrázek, který ukazuje hned několik těch významných mlhovin. Vypadá to skoro, jako kdyby hořel ten vesmír. To je jeden z těch největších komplexů je v souhvězdí Orionu, který se tam vznáší prakticky vzhůru nohama. A pak teda ta gamová mlhovina, která tady je nízko nad obzorem a postupně se teda dostává výš a výš nad obzor. A obě dvě mlhoviny můžete zachytit dokonce i takzvaně nemodifikovaným, čili neupraveným fotoaparátem, protože i tak jsou, nebo komplexy mlhovin, i tak jsou docela jasné. Jedním z těch nejkrásnějších objektů ovšem není emisní mlhovina, ale galaxie, která je krásně viditelná pouhýma očima, a to je to velké Magellanovo mračno, které jsme před chvílí měli nízko nad obzorem. Tady tenhle ten obrázek opět dokazuje, že nemusíte za každou cenu být na nějaké z těch observatoří. Tohle je jen tak jako by oko jsem si našel místo někde mezi Lassie a Paranalem, mezi nimi je asi 650 km vzdálenost, dlouhá dálnice, a zhruba půl cesty je prostě jenom čistá pustá poušť, a tam můžete bez problémů, musíte si dát pozor na nějaké zvířátka, ale celkem bez problémů si tam můžete jako strávit noc a kochat se tím nočním nebem ve stejné kvalitě, jako byste měli přímo na těch observatořích. Tady ještě s popiskami, abyste věděli, že opravdu těch objektů je tam celá řada, a kromě těch mlhovin, které jsem zmiňoval, a velkého Magellanova mračna, dokonce i ten protisvit je docela nízko nad obzorem, už docela dobře zaznamenatelný. Takže pokud máte možnost se odstnout někde dál od měst v Chile, tak kdekoliv v té poušti Atacama, kde už je prostě ten vzduch čistý a nadmořská výška vysoká, tak ty objekty máte prostě v podstatě fotograficky a někdy i vizuálně na dosah. S tím, že zmiňoval jsem, že jedním z těch krásných objektů je právě to velké Magellanovo mračno, a teď se teda můžete na ně podívat ještě v trošku větší kráse, protože je to jeden z objektů, který opravdu zaujme i bez toho, aniž byste tu noční oblohu znali. Na severní obloze máme teda úsek Mléčné dráhy, který se nachází někde v okolí, nebo nachází, rozchází se, rozkládá se od Štíra, řekněme, do souhvězdí, kam se až tak můžeme dostat, Voska ještě dál, vlastně do Orionu, do Velkého psa. A je škoda, že na té naší severní polokouli vlastně jediný takový podobný útvar na obloze, takhle výrazný, nebo ne takhle, ale výraznější, je galaxie v Andromedě. To je galaxie, která, když se na podzim vydáte do přírody a někde kolem půlnoci se podíváte v podstatě do nadhlavníku, tak byste měli vidět takový malý mlhavý obláček, který trošičku připomíná elipsu. A je to opravdu galaxie, a je to galaxie, která je od nás relativně daleko, ale docela rychle se přibližuje, a jednoho krásného dne, ale to už tady dávno nebudeme, tak se spolu s tou naší galaxií smísí a vznikne taková jako megagalaxie. Ale teď je dost daleko na to, abyste vůbec z ní něco měli. Ovšem, když vycestujete na tu jižní polokouli, tak u jižního nebeského pólu jsou ještě dvě výraznější galaxie, které teda nejsou samostatné, ale jsou to vlastně satelitní hvězdné ostrovy toho našeho hvězdného ostrova, té naší galaxie, kterou my vidíme jako Mléčnou dráhu. A můžete je pozorovat v podstatě tak, jak co tady sedíte třeba v těch třetích, čtvrtých řadách, tak zhruba v té velikosti, jak se vám jeví na tom obrázku, tak byste ji viděli na té obloze pouhýma očima. Samozřejmě to, co vidíte na tom obrázku, zase trošičku neodpovídá té realitě z toho důvodu, že tam jsou zesyceny ty barvy, ale jinak ta velikost a i ta intenzita, ten jas té galaxie, toho velkého Magellanova mračna, anebo i malého, je dostatečný na to, abyste si to vychutnali bez toho, aniž byste potřebovali vědět, kde přesně to máte na té obloze hledat. Takže tohle je jeden z dalších takových naprosto úžasných klenotů, přičemž když budete mít malý dalekohled, stačí triedr, a zamíříte tady do té části, tak tam objevíte malinkou skvrnku, která v dalekohledu vypadá, jako kdyby měla nožičky a vypadá jako pavouk, a proto se jí také říká mlhovina tarantule. No a teď se můžete podívat na komplex všech těch věcí, ať už Magellanova mračna, a nebo právě ty oblasti toho zářícího vodíku v plné kráse na jednom takovém docela komplexním obrázku, který opět teda pochází z jedné z observatoří, konkrétně observatoře Lassie.
Kromě toho, že vidíte ty komplexy, které se vám tady rozkládají v Mléčné dráze, tady máte Orion, tady je ta gamová mlhovina, tak protože ta fotka vznikla v roce 2015 v lednu, tak tam byla ještě pozorovatelná kometa. Takže máte na jednom výhledu hned několik typů objektů. Tady máte kometu, hvězdu kupa Plejády, tady potom všechny ty červené mlhoviny, které se rozprostírají především teda podél Mléčné dráhy. A tady, to už se vám v podstatě dostává za záda, ale ono se tam to ještě dotočí, tak budete vidět vlastně zase zvířetníkové světlo plus Mléčnou dráhu. Čili prakticky téměř všechno, co jsem zmiňoval, na jednom jediném záběru. Přičemž, proč jsem vám to teda ukázal takto pěkně, tak můžete jako v kontextu vidět, že opravdu v jeden okamžik můžete pozorovat hned několik těch klenotů, včetně těch dvou galaxií, tedy Velké a Malé Magellanovo mračno. Tady teda máte teda zobrazeno, jak to Velké Magellanovo mračno vypadá prakticky v reálu, teda v té uhlové velikosti, tak jak byste ji viděli, pokud byste tam v reálu byli, protože teď si promítáme v podstatě jedna ku jedné full domový obrázek. Takže v momentě, kdy se obě Magellanova mračna, zejména to velké, dostane vysoko na to vzor, tak jako je nepřehlednutelné. To je jeden z těch objektů, na který lidé se vždycky těší, pokud cestují na tu jižní zemskou polokouli. No a tady potom teda máte možnost pozorovat zase tu oblast kolem Jižního kříže, mlhovinu Karina, mlhovinu Uhelný pytel a dokonce i očima to lze trošku pozorovat. Kromě teda mlhoviny Uhelný pytel je tady ještě taková trošku menší mlhovinka a ta je taková zvláštní v tom, že když se astronomové nebo obecně lidé poprvé dostávali na jižní polokouli a cestovali tam a dělali si mapy noční oblohy a potom poznamenávali si, jaké objekty vypadají a pojmenovávali si je, tak protože už to bylo někde třeba v 16. 17. století, tak v té době už tolik nebyla taková fantazie, jako když si v Řecku, když se vytvářela souhvězdí té severní polokoule, a tak se neobjevovaly u těch souhvězdí nebo obecně objektů tak hezké vzletné názvy, jako máme na té severní polokouli, jako je třeba Kozoroh, Labuť a tak dále, co souvisí s nějakou legendou. Na té jižní polokouli obecně jsou souhvězdí jako Jeřáb, to tady souhvězdí, nebo Moucha, Oktant, Sextant a tak dále, většinou technického rázu. A včetně jako mlhovin, které se na té obloze nacházejí, tak tam už prostě ta fantazie docházela. Takže vás asi nepřekvapí, že zatímco tady tomu se říká Uhelný pytel, který teda tak trošku jako bychom mohli jako Uhelný pytel nazvat, nebo trošku to může vypadat jako kontinent Afrika, tak tady tohleto, ačkoliv jako typově je to úplně stejný objekt jako toto, tak se tomu říká lidově mlhovina podivná věcička. Když jste chtěli něco oficiálně podivného najít na obloze, tak je to tahle ta malinká mlhovinka, která se přezdívá mlhovina podivná věcička. Tak a teď už se dostáváme k posledním klenotům té jižní noční oblohy a pak teda ještě dva takové krátké příběhy. Každopádně, abychom pokročili dál, protože vás ještě čeká pozorování měsíce v kopuli, abyste si to vychutnali v plné kráse ten dnešní večer, takže ještě trošku jako zrychlíme. A podíváme se ještě na jeden typ klenotů, na který teda velice často se odkazují právě fotografové a já už jsem ho tady zmiňoval několikrát. Když nafotografujete noční oblohu v Chile, a zase nemusíte nutně být jenom na těch observatořích, tak si všimnete, že ty obrázky, ačkoliv teda vám všichni tvrdí, že je tam tmavá obloha, žádné osvětelné znečištění a tím pádem to musí být kontrastní, tmavé a tak dále, tak ta obloha je taková barevná. Většinou teda svítí do zelená, trošku vzácně, třeba do červená, i když v Chile tolik vzácně ne, to za chviličku vysvětlím. A to je způsobeno tím, že i když teda jste v místě, kde je fakt tmavé nebe, tak přesto jste svědky toho, že i náš vzduch sám o sobě svítí. Normálně jsme toho svědky, zejména když se na obloze objeví takový krásný jev, kterým se říká polární záře. To je atmosférický jev, který vzniká tak, že teda nabité částice s nábojem putují dostanou se do zemské atmosféry a interagují teda s molekulami a atomy našeho vzduchu a přitom se vytváří záření, které my potom vidíme jako tu polární záři. Ale my většinou nevidíme, protože je vidět spíše kolem těch nebeských polů, kde teda je slabší magnetické pole. Nicméně tohleto z hlediska těch barev je velice podobné, ale je to vidět po celém světě. Dokonce právě i na Gruni byste to bez problému mohli pozorovat. Jo. Ale přece jenom v Chile díky té kontrastní obloze to máte možnost nafotografovat ještě lépe. A je to způsobeno, nebo
taky je to v podstatě na celou přednášku a já dokonce tolik nevidím do té fyziky celého toho jevu, ale když bych to měl říct velice jednoduše, tak Airglow, to je název toho jevu, nebo kdybych to měl přeložit do češtiny, tak hezký název by proto byl vzduchozář, tak vzniká tak, že na Zemi dopadá kromě teda těch, nebo dopadá proudí teda kromě těch nabitých částic ze sluníčka, které mají náboj, tak i vysokoenergetické částice, které třeba náboj nemají, nebo které nemají náboj, a tím pádem tomu nevadí žádné magnetické pole Země, ale prostě pronikají přímo skrz a my tohleto záření pociťujeme zejména v létě, kdy se potřebujeme nutně někteří z nás namazat takovým tím krémem s UV filtrem, je to ultrafilové záření. A tohleto záření samozřejmě, když se my namažeme krémem, tak jsme chráněni, ale atmosféra žádný krém nemá. Ta se nenamaže prostě najednou, když zrovna se nikdo nekouká. Takže jí nezbývá nic jiného, než s tím zářením pracovat jinak a pracuje s tím v atmosféře. A pracuje tak, že teda to záření tu energii přijme a potom teda to zase nějakými fotochemickými a fyzikálními jevy elektromagnetickými teda vyzáří, přičemž to je vlastně jenom takový kopanec. Jo? To ultrafilové záření je jenom takový kopanec, který potom spustí mnoho dalších reakcí, které potom vedou k různým emisím a tím pádem i různým barvám. A je to velice zajímavé, protože opravdu na té obloze to můžete vidět pouhýma očima. Samozřejmě ne v takové intenzitě jako polární záři, ale v Chile, když jste v místě, kde je tmavé nebe, tak tu zář toho airglow, toho přirozeného záření, můžete pozorovat očima. A tady máte snímek nebo čtyři snímky, které vznikly v průběhu jedné jediné noci, s tím, že já jsem tak jako kráčel po observatoři La Silla v průběhu té noci a zaznamenával jsem vždycky, tuším, po dvou hodinách celooblohový výhled z nějakého místa. No, tak kopulí je více, takže pro každý ten záběr jsem si vybral jiné místo. A tady máme záběr, který vznikl v podstatě po západu slunce. Ještě to zavízetníkové světlo a velice červená zář. Ta emise je tam zejména díky kyslíku, přičemž z různých důvodů nebo z různých typech emisí. Potom teda ta zář pozvolna teda slábla. Také je zajímavé, že tam měla strukturku, což je dáno tím, že určitý typ té záře probíhá už někde v 85 km nad zemí, zatímco nejvýše to airglow leží někde ve 300 km nad zemí. A to není, že položené může být ovlivněno vertikálními proudy během třeba silných bouřek, to je prostě jako to, co třeba je nepříjemné v letadlech, to taková ta turbulence, tak to se vlastně dostává ještě výš a může to teda rozproudit i jako vyšší části zemské atmosféry, ale tady v tom případě jsou to ještě větrné pohyby, které s tím třeba tolik nesouvisejí. Každopádně můžete velice často objevit airglow na fotografiích, velice strukturované nad nějakým místě, kde daleko pod obzorem byla bouřka. To se ukázalo už několikrát. A tady to teda skutečně byl fakt, protože tímto směrem jsou Andy a tam někde teda byly bouřky na druhé straně v Argentině. V průběhu noci to ty bouřky dobouřily, to airglow přestalo být strukturované a pak teda se začínalo jevit trošku jinak, začínalo svítit do zelena a kránu před východem slunce už svítilo prakticky jenom do zelena. Opět, toto je na celou přednášku, proč se to takhle celé proměnilo, protože tam dochází k různým předáváním energie, různým řetězcím a tak dále, ale zajímavé je hlavně to, že ten jev je poměrně dynamický, velice proměnlivý a stojí za toho fotografovat v průběhu celé noci. A vy ho můžete pozorovat i pouhýma očima, zejména pokud svítí do zelena, protože v této části spektra prostě lidské oko je nejvíce citlivé a na té obloze to opravdu vypadá, jako kdyby se tam najednou něco rozsvítilo, jako kdyby tam šel třeba mrak, ale přitom tím směrem normálně jsou vidět hvězdy. Takže to je jako jeden z těch zajímavých jevů, přičemž proč v Chile je to ještě významnější, já jsem tady říkal, že Chile přece jenom to vidíte více, tak krom toho, že tam je tmavá obloha, je to dáno i tím, že nad Jižní Amerikou se nachází takzvaná jihoatlantická anomálie, kde je trošku zeslabená magnetické pole Země obecně. Tím pádem se tam dostávají částice nejenom teda nabité, ale nebo nejenom teda ty vysokoenergetické, ale i nabité. A díky tomu teda se tam dají tyhle jevy pozorovat trošku silněji. Dokonce existuje teorie, že ta jihoatlantická anomálie souvisí s postupným přepolováním zemského magnetického pole. To se zatím ještě uvidí, každopádně, když pojedete do Chile, tak airglow, tam můžete, nebo vzduchozář, pozorovat výrazně a významně více. A můžete ho ale pozorovat odkudkoliv na světě, ale tady vidíte krásný obrázek, proč to není tak snadné u nás, protože nejvíce ho samozřejmě můžete očima pozorovat, když se díváte k obzoru. Se díváte jakoby z boku na to airglow, takže k vám, nebo se díváte jakoby do největší hustoty toho zářícího vzduchu, ale bohužel v tom směru samozřejmě
logicky nejvíce ruší to světelné znečištění z měst. Takže proto na fotkách z českých luhů a hájů mnohdy to airglow, ačkoliv třeba na té obloze bylo, tak se neobjevuje. Ale můžu říct, že třeba na Gruni, ale nebo třeba i na Slovensku jsem ho už pozoroval mnohokrát a nafotografoval, čili není to něco až tak vzácného. Každopádně potřebujete k tomu opravdu tmavé noční nebe. No a tady se můžete zase prostřednictvím těch fulldomových obrázků podívat, jak to airglow vypadá, když teda se ještě zaznamená v barvách. Tady máte obraz z toho stejného místa, kde jsme byli předtím, čili u toho dalekohledu cest, ale tentokrát teda jsme se zaměřili hlavně na to airglow, na to přirozené záření. Všimněte si, že opravdu tam svítí takové červené pásy, jdoucí prakticky po celé obloze a končící až za horizontem, kde jsou Andy. A opravdu v té době tam byla silná bousková aktivita, která byla na druhé straně oblohy, zatímco na té opačné straně tam už v podstatě to airglow nebylo. No a ono to trošku i souvisí s tím, že kam ještě svítí sluníčko do vyšších vrstev zemské atmosféry, samozřejmě nějakou takzvanou reakční dobu, kdy to airglow je pozorovatelné a tak. Každopádně toto je docela často zachytitelné právě v Chile, přičemž ta červená emise bývá častější v těch večerních hodinách po západu slunce. Takže tady máte jako první takový obrázek, jak to vypadá, když se vám objeví silné záření vzduchu přímo prakticky nad hlavou a je to takové téměř další světelné znečištění, které vám znemožňuje udělat třeba nějaký hezký obrázek, barevně korektní obrázek nějakého úseku třeba mléčné dráhy. Pokud chcete dělat nějakou vědeckou činnost, věnovat se takzvané fotometrii, tak airglow bývá někdy velice velkým nepřítelem právě při tom fotografování, protože vám tam dává emisi, kterou zrovna nechcete. Mimochodem, jak takhle natáčíme tu oblohu, já jsem zmiňoval, že na severní obloze můžeme pozorovat teda galaxii v Andromedě a na té jižní obloze potom můžeme pozorovat tyhle ty dvě Magellanova mračna. Ve skutečnosti, kdybychom se hodně snažili, nebo kdybychom měli opravdu velice tmavé nebe, a nacházeli se na 20. stupni jižní šířky nebo někde v této oblasti, tak se vám nabídne naprosto unikátní situace, kde spatříte hned 5 galaxií viditelných pouhýma očima. Ta první je logicky Mléčná dráha, to je naše galaxie. Potom teda 2 jsou Magellanova oblaka, která jsou teda signifikantní, ale teďkon se vám zprava natáčí oblast obrázku, kde nízko nad obzorem tady je mlžka a to je galaxie v trojúhelníku. Na hraně viditelnosti pouhýma očima významně je spatříte nebo nespatříte právě, protože potřebujete tmavé nebe. No a velice nízoučko, opravdu v podstatě na obzoru tady, plave ta galaxie v Andromedě. Takže hned 5 galaxií viditelných pouhýma očima na jednom jediném obrázku a samozřejmě potom ještě znova ta kometa, protože ten obrázek vznikl v tom roce 2015 a tak dále a tak dále. Takže mimo teda airglow, a to je tak jako mimo ty klenoty, to jsem nezmínil, když se nacházíte v této zeměpisné šířce a jste ještě v místě, kde je tmavé nebe, tak můžete v určitých částech roku pozorovat hned 5 galaxií viditelných pouhýma očima. Teď se můžeme podívat na další obrázek, který nám opět ukáže jaksi vývoj airglow. V podstatě kopírujeme tam ten obrázek, jak se v průběhu noci to airglow vyvíjelo na té observatoři La Silla, s tím, že tady na tomhletom snímku už se trošičku uklidnily ty bousky obecně, ty byly někde v této části, ale spíše téměř neviditelně takto přes hlavu přecházejí takové, jako, taková žebra, která jsou do červena. Mimochodem, tady se nacházíme na platformě největšího dalekohledu na observatoři La Silla. Tam v té velké kopuli se nachází 3,6 metrů velký dalekohled, kterým mimo jiné byla objevena planetka obíhající hvězdu Proxima Centauri, tedy nejbližší hvězdu, která je k nám, ke sluníčku. Tady na té platformě potom proběhne jeden příběh, který ještě za chviličku odvyprávím. Takže vidíte, že v průběhu 2 hodin se tvář airglow zcela změnila, přešla z červené mírně do zelená a za chviličku teda uvidíte obrázek, který ukáže, že zase se to za dalších pár hodin mohlo zcela změnit. Opravdu, když budete takhle pod tou noční oblohou chodit a jenom tak jako cvičně vždycky fotit noční oblohu, tak vždycky bude to záření toho vzduchu v průběhu několika desítek minut zcela jiné. Takže můžeme se podívat ještě na jeden obrázek.
A tam teda uvidíte, já tomu říkám hřeben, protože to se mi celou náhodou zrovna zachytil moment, kdy se to tak jako rozzářilo a je tam vidět to silné zelené airglow, které z těch ostatních, co jste teď viděli, tak bylo krásně viditelné pouhýma očima. Jo, teda máte teď zrovna za zády, ale za chviličku se nám to tam otočí. Nicméně to airglow se táhne po celé obloze. A tady vidíte, že i na, nízko na obzoru zase prostě to svítí do zelena a nejvýraznější a nejstrukturovanější je to právě, když se na to díváte z boku. Tohle to je v podstatě už před východem slunce nebo před rozbřeskem, kdy už zase prostě se projevuje jiná emise a ten hřeben zelený, který jsem zmiňoval, tak se potom tady nachází po vaší levici. Přičemž, jak jsem říkal, ta zelená je oblast, ve které to záření vidíme nejlépe právě pouhýma očima, takže toto na té obloze bylo krásně vidět i pouhým okem, ačkoliv teda bez toho zeleného odstínu. Takže tolik teda k airglow, k jeho významnému výskytu právě na obloze na observatořích. A teď se dostáváme v podstatě k poslednímu klenotu chilské oblohy, který teda nemám zaznamenán v Fuldomově, ale určitě stojí za zmínku, protože to je tak trošku samostatně zajímavý zážitek. My jsme prošli všechny klenoty té chilské oblohy a já jsem tak nějak už, když jsem tam jel poprvé, když jsem se stal s velkou úctou teda tím fotovyslancem Evropské jižní observatoře, už o tom věděl, že tohle všechno tam může být, ale netušil jsem, nebo spíše jsem tak jako nepředpokládal, že by bylo možné zachytit úplně všechno najednou. Načež v jednom případě se to stalo a to ukazuje tenhle ten obrázek. Tady máte kopuli dalekohledů, kde na dálku pozorují Češi, to je takzvaný dánský dalekohled. A mimochodem on byl zrovna v pohybu, já jsem potom zjistil, že jeden můj kamarád, který byl v Česku, tak ho ovládal. A jsme tak jako ani netušili, že vlastně pracujeme vedle sebe, ačkoliv on jenom s dalekohledem, ale fyzicky byl v Česku. Můžete vidět airglow, samozřejmě ty červené mlhoviny, můžete vidět Magellanova oblaka, celou mléčnou dráhu, můžete pozorovat i zvířetníkové světlo. Někde tadyhle dokonce je meteor a přesto to ještě není všechno. Když jsem s velkým nadšením fotografoval tuto mozaiku a prostě chtěl jsem zachytit všechny ty klenoty, tak jsem si všiml, že občas nad těmi vzdálenými horami občas něco probliklo. A on to bylo 20. ledna 2015, já jsem si říkal, že Silvestr třeba ještě vše pozdě, ale tak kdo ví, třeba v Chile jako oslavují další dobu. Ono to fakt vypadalo, jako kdybyste se dívali na nějaký velice vzdálený ohňostroj. Jednou za čas prostě něco probliklo, pak zase nic. Po prvé, po druhý, po pátý, po šestý a já říkal, kurník šopat, co to může být? A nakonec mě to nedalo, dofotil jsem tu mozaiku a namířil jsem tím směrem. A ve mně hrklo, protože jsem si uvědomil, že celou dobu jsem toužil zachytit jev, který je tady teda nazván nebo napsán, rudý skřítek. Možná někteří znáte, to je jev, který není nebo nepochází z říše pohádek, ale je to skutečně reálný jev. Ten název je trošku nešťastný, protože to pochází z překladu Red Sprite. Red je červený, to ano, skutečně ta emise je červená, ale do červena to nikdy neuvidíme očima, protože na to nemáme citlivý zrak. A Sprite by se dalo přeložit i jako přízrak, ne jako skřítek, takže spíše bych to nazýval přízrakem. Ono totiž fyzicky to není moc malý útvar, naopak je to velice velké. A zajímavé je, že tenhle ten jev předpověděl už Charles Wilson, jehož jako simulaci jeho možné komory můžete tady právě si vychutnat i mezi těmi pokusy. A tenhle ten pán dostal Nobelovu cenu teda za jiné věci, ale tvrdil, že může vzniknout výboj nad bouskou. Nikoli v bouzce mezi mrakem a zemí, ale ještě nad bouzkou. A takový, který ani není spojen s tím oblakem, vysoko nad bouzkou. No a tenhle ten jev potom strašně dlouho byl takovou chimérou, takovým přízrakem, nikdo nevěděl, jestli vůbec to existuje. Až v roce 1989, v podstatě tady jsme měli revoluci jinou než vědeckou, ale v roce 1989 nastala ta revoluce, že poprvé se rudého skřítka podařilo zachytit zcela náhodou pomocí kamer, které se instalovaly v Kanadě na pozorování polární září. A já jsem věděl, že se to tak jako dá, ale musíte vědět, kde je bouzka, mířit tam a mít tam úplnou tmu. No a byl jsem na jižní polokouli a tam jsem vůbec se skřítkem nepočítal, až mě vlastně došlo, že 20. ledna je v podstatě prostředek jižanského léta. Čili logicky tam ty bouzky jsou a tady to červené je prosím vás rudý skřítek. A vy jste teda jako nebyli ochuzeni o nějaký detail, tak já jsem potom fotil trošku lépe na větší ohnisko a už ho vidíte trošičku jako
ve větším detailu a všimněte si hlavně, jak je strašně nízko, velice nízoučko, přičemž já jsem teda potom po té noci se vrátil k počítači a jenom ze znalosti výšky hvězd nad obzorem a ze znalosti skutečné výšky toho skřídka a ještě teda nějaké atmosférické jevy do toho, nebo spíše vlivy posunu těch hvězd a tak, tak jsem spočítal, jak daleko ti skřídci byli a zjistil jsem, že to bylo v nějaké vzdálenosti 650 km daleko, což byl tehdy vůbec nejvzdáleněji zachycený výboj nad bouřkou rudý skřítek. Samozřejmě potom se podařily větší rekordy třeba z pohledu Mezinárodní kosmické stanice, ale z pozemského pozorování to byl nejvzdálenější záznam, přičemž pak jsem i dopátral, že ta bouřka byla někde nad Argentinou a byla teda velice masitá a produkovala skřídky velice dlouho. No a já jsem věděl, že ty skříci mohou vznikat každý den, takže potom ještě jsem cestoval na observatoř Paranal a tam jsem měl ještě větší příležitost ty skřídky pozorovat. Tady jenom, abyste měli představu, co to vlastně je nebo jak to vypadá, tak tohle je záběr z Mezinárodní kosmické stanice, čili ve výšce 400 km nad Zemí. Tady máte Airglow, vidíte, že je po celé atmosféře, po celé Zemi. A tady na obzoru je bouřka, která problikla a nad ní zrovna probliknul ten rudý skřítek. Že vidíte, že to není žádný skřítek, ale naopak velký útvar, který má základnu někde v 50 km a končí ty struktury někde v 95 kilometrech, takže opravdu velký útvar. A díky tomu se daří ho zachytit tak daleko, ještě v době nebo v místě, kde bouřka samotná, která ho produkuje, je pod obzorem. Proto můžete často zachytit skřídka, aniž byste tu bouřku viděli. No a s touhle filozofií já jsem potom pokračoval dál a když jsem se dostal na observatoř Paranal během toho prvního výletu v roce 2015, tak jsem na observatoři Paranal fotil zase nějaké takové kompozice jako propagační a najednou jsem si všiml, že něco problikává. Jsem si všiml na Marečku, podejte mi pero, že jo? A pane profesore, už je čas. Naběhl jsem do správného místa, odkud bych to mohl nakomponovat ještě s dalekohledem a zachytil jsem nádherně rudého skřídka, který tady už byl výrazně blíž. Ta bouřka byla nějakých 480 km daleko, hned vedle vycházející mléčné dráhy a mlhoviny Laguna a tak dále. Takže i tohle byl takový klenot, takový nečekaný klenot. Ono dokonce, když jsem ten snímek potom pustil ven, tak samotní vědci a ti lidé, kteří tam pozorovali, říkali, to jsme ani nevěděli, že něco takového tady lze pozorovat, takže to pro ně byla taková revoluce, že i tenhle ten typ objektu vlastně se dá celkem dobře, a hlavně díky té tmavé obloze, tam zaznamenat. No a už se dostávám pozvolna k závěru, tlas už nás trošičku ten čas omezuje, ale přesto ještě bych si dovolil takové dva příběhy. Jeden příběh, který se týká mého jako dosti pěkného zážitku, na který do dneška vzpomínám, tak se odehrál v roce 2019. A tenhle ten příběh má jinak samostatnou přednášku, takže třeba někdy bych to tady rozvyprávěl více, ale souvisí s tím, že v roce 2019, kdy jsem teda na těch observatořích zatím byl naposledy, potom už přišel covid, tak se odehrálo něco velice významného z vědeckého a tak trošku i symbolického hlediska. Protože v roce 2019 to bylo právě 100 let od potvrzení Einsteinovy teorie relativity na základě pozorování úplného zatmění slunce, respektive spíše hvězd, které obklopovaly slunce během jeho zatmění a zdánlivá změna polohy těch hvězd vůči její skutečné poloze potvrdila to, že teda pohyb paprsku kolem hmotného bodu může být zakřiven, a nebo spíše ta trajektorie může být zakřivená a proto se nám jako jeví ty hvězdy trošku jinde. No a o 100 let později se shodou okolností odehrálo úplné zatmění slunce, které shodou okolností za strašně dlouhou dobu se odehrálo přímo na observatoři a zrovna na té observatoři La Silla. To je, aby teda pás, odkud to úplné zatmění slunce trefil přímo oblast, kde jsou observatoře, no tak to není úplně běžné. Většinou ty pásy jdou někde přes nějaký oceán, přes nějakou poušť a tak a vy jste rádi, když se někam dostanete a uvidíte to, ale aby teda ten pás šel přímo přes zónu, kde teda je úplné, kde teda je nějaká observatoř, tak to bylo něco. Takže v roce 2019 Evropská jižní observatoř udělala to, že připomněla tohle významné výročí, zároveň využila toho, že o 50 let dříve, nebo proti tomu Einsteinovi o 50 let později, v roce 1969, se začala stavět observatoř La Silla a shodou okolností, aby toho nebylo málo, tak v tom samém roce vstoupil první člověk na měsíc. Takže mnoho výročí v jeden den nebo v jeden rok a oni udělali to, že pustili širokou veřejnost na pozorování úplného zatmění slunce právě na observatoři La Silla.
Pro mě ten zážitek byl trošičku takový jako náročnější, protože já jsem tam byl vyslán právě jako fotovyslanec tím, že mám zaznamenat ten úkaz. Pro mě to byla velká radost, mohl jsem to pozorovat, uvidět jako i ty emoce a tak a samozřejmě udělat ty záznamy, ty fotografie, ale vzhledem k tomu, že Evropská jižní observatoř si vzala velké sousto a pustila příliš mnoho lidí nebo dost lidí na tu observatoř a přesto se snažila dodržovat všechna šílená bezpečnostní pravidla, přičemž nebudeme si nic nalhávat vzhledem k tomu, že centrála je v Německu a Němci jsou velice precizní na bezpečnost, tak tam teda to opravdu bylo tip-top všechno, ale bylo nás málo. No tak moje situace byla taková, že tak trošičku se jako na mě zapomnělo. A já jsem měl povoleno, nebo dokonce jako jsem byl vyslán na to, abych pozoroval to zatmění z té platformy, kde jsme byli před chviličkou v tom fieldovém obrázku toho velkého dalekohledu. A odtamtud byl nejlepší výhled na to zatmění slunce. Jenomže, aby teda všechna ta bezpečnostní pravidla byla precizně dodržena, tak abych neměl jako tendenci navádět lidi k tomu, aby dělal nějaké piškuntálie, tak jsem musel zůstat na té platformě od rána až do 4. hodiny, čili v podstatě nějakých 8-9 hodin, než nastalo zatmění slunce, s tím, že ráno jsem se nasnídal a pak jim zazvonil telefon a řekli jim, že jako s velkou slávou by se chtěl aspoň na chviličku na to observatoř před zatměním slunce podívat chilský prezident. Dobře, proč ne? Takže já jsem byl tady jaksi instruován, že tam mám počkat, že přijde chilský prezident, on si tam udělá nějakou fotku a potom teda mě přivezou jídlo a potom bude zatmění slunce. Tak říkám, no tak dejme tomu. No a jako bylo 12 hodin, prezident nikde, 12.30, 13, prezident furt nikde, 14 hodin, to už se pomaličku blížil čas, kdy mělo být to částečné zatmění slunce, prezident pořád nikde. Představte si, že jste v poušti, nevzali jste si ani vodu, jídlo, pod váma je 1100 lidí, kteří tam prostě chodí s hotdogama a vy nesmíte jít dolů a čekáte na prezidenta. Takže v tomto velice zvláštním rozpoložení jsem prostě už pomalu viděl všechno 3x, 4x a doufal jsem, že se objeví pan prezident. On se teda objevil, po nějaké 3:30, ale aby to nebylo málo, tak protože ta sláva, že tam teda přišel na tu chvíli, tak byla tak ohromná, že on tam přišel nějaký štáb a paní, která patřila k tomu nějakému vrcholnému novinářskému štábu, tak zašla přímo za mnou. Já jsem tady měl už připravenou lokaci, kde mám pozorování. A tam jsem ty přístroje ustavoval 3 dny dopředu, aby teda to bylo velice precizní a ty výsledky byly jako dokonalé. Takže z tohohle důvodu teda jako stálo za to, aby se to ještě ohradilo a aby tam prostě nikdo nechodil. Přičemž paní novinářka bez problému jako naběhla a říkala, že tady je teď pan prezident, ať si ty sehrpetičky někde dám pryč a potom se to tam můžu klidně vrátit. Jo. Já jsem ze zelenal, zfialoval z černa, řekl jsem jí, že asi ne. Že jako já jsem tady pro zatmění slunce a na nějakého, no, neřekl jsem to přímo takhle, ale nějakého šášilu, co si tady hraje na politika. A teď ona teda zpělověla, zezelenala, zčernala. Tak jak je to možný, že vůbec něco takového jsem si dovolil říct, a kdo je můj šéf a začala teda hledat teda mýho nadřízenýho. Nadřízený ten byl můj člověk, který teda mi to tam celý jako zařídil a vlastně mě tam donutil to fotit. A ten ji teda vysvětlil naštěstí diplomaticky, protože ten nebyl tak nervózní, ten byl najedený, že jako tam opravdu musím být, že vlastně ta fotografie potom bude pro tiskovou zprávu a že to je všechno ustaveno a tak. Takže paní, ačkoliv teda ode mě dostala docela jako intenzivní školu jistého nezájmu k politice, tak řekla, dobře, chápu, ale běžte si někam pryč, aby vy jste na té fotce nebyl. Jo. A ve výsledku já jsem teda tadyhle zašel za tu observatoř a tohle je ta fotka a já jsem šel někam pryč a stejně tam nakonec jsem. Takže celá ta anabáze skončila tak, že jako nic z toho vlastně se nemuselo řešit, protože oni si tam udělali takhle fotečku, pak si zase pan prezident nasedl do vrtulníku, odletěl si někam jinam, kde bylo 15 000 lidí a potřeboval tam větší publicitu. A já jsem teda konečně dostal právo dostat to jídlo, který nakonec byla malá bagetka a jedna malinká jako flaštička s vodou, což teda jsem do sebe naládoval a cítil jsem se jako celý zbytek dne. Takže to teda jako nebyl úplně nejpříjemnější zážitek, ale nakonec se proměnil v poměrně pěkný moment, protože tadyhle, jak jsou ty dalekohledy, tak já jsem už teda
už začínalo částečné zatmění slunce a měl jsem příležitost jako celkem dobře už si to doustavit a dokonce tak, že už tam ty lidi potom v průběhu toho zatmění obecně z té veřejnosti nechodili. No a tak jsem se tomu věnoval, teď teda ten zničený žaludek a jako už jsem viděl všechno 4x, 5x, ale říkal jsem, tak to přežiju, zatmění slunce a potom se nějak najím. A jak jsem teda ustavoval ten dalekohled, už probíhalo to částečné zatmění slunce, tak najednou slyším hlas Petře, jsem se otočil, asi už mám halus, že jo, z toho jídla, tak pokračuju dál, že jo, co by čeština dělala v Chile zrovna v ten moment. Pokračuju dál zase Petře. Teď už jako jsem normálně ateista, ale v ten moment už jsem byl věřící, říkám, co, pane Bože? Takže jako nic jiného mě nenapadalo. A po třetí už se teda zhlas neozval, jenom mě takhle něco poklepalo na rameno, já jsem se otočil. A tam byl normálně jeden můj kamarád český, který byl na jednom z mých workshopů tady na Gruni fotografickým. A tehdy jsem si vzpomněl, že on mi říkal, že jestli se mu podaří získat ten lístek, tak určitě půjde na La Sila. Říkám, je, čau, jak se máš a tak, já jsem tě neslyšel. Jo, to jsem si všiml, no. A já jsem mu teda vysvětlil celou tu anabázi a on teda s velkou radostí takhle vytáhnul pet flašku, 2-litrovou plnou vody a takhle mi ji dal. Ale to on v životě neviděl, to bylo jak slon, že půlka obsahu té flašky mu zmizela před očima. Tak teda říká, už chápu, že teda si jako na tom trošku byl hůz. A ještě s velkou radostí teda se běhl o pár pater níž, tam si nechal napustit vodu, přišel za mnou znova a já jsem říkal, hele, za odměnu, že jako si mi takhle pomohl, tak i když patříš jako k té veřejnosti, tak tady můžeš zůstat a můžeš tady teda fotografovat, protože odsud bude ten nejhezčí výhled. No a tady se opravdu dostávám k tomu nejkrásnějšímu, protože tady máte výhled pod teda to zatmění, které je někde tady. Toto je tábor, který byl založen těsně před zatměním slunce, asi nějaký týden a tam teda odcestoval ten prezident, tam bylo nějakých 15 000 lidí. No a tady můžete si všimnout, to už je řekněme nějakých 10 minut před úplným zatměním, že už je takové zvláštní šero. To sluníčko je někde tadyhle v této části. A ten můj kamarád ještě udělal fotku z druhé strany, nebo druhé strany z toho vrcholu, kde se ten teleskop cest, odkud jsem měl pár těch fulldomových obrázků, tak ten se zaplnil kompletně lidmi, přičemž oni teda měli výhled krásně na tu poušť Atacama, na tímto zatmění. Tady dokonce probíhal koncert, kde byl syn Neila Armstronga, který je muzikant, takže to tak jako hezky se sešlo. No a pak už teda přišel ten moment samotný, který teda do dneška nezapomenu, protože v životě předtím jsem neviděl tak fantastické zatmění slunce, už jenom díky tomu, že jsme se nacházeli v nadmořské výšce právě kolem těch 2500 metrů nad mořem a viděli jsme nádherně výhled dolů a čisté nebe nad námi. Takže jsme přímo viděli příchod toho měsíčního stínu na obloze. Ještě krátce před úplným zatměním slunce jste viděli, že tady je den, tady je noc, tady prostě už nesvítí teda vůbec sluníčko, objevují se nejjasnější hvězdy, planety a tady se vám to teda krásně barví, protože ten stín není nekonečně velký, ale někde ve vzdálenosti 100 km, no blíže, už vlastně zase to sluníčko prosvítalo, takže takové barvy kolem dokola. Ten ukaz trval krátce, protože jsme nebyli příliš blízko k centru toho zatmění, ale přesto to bylo velice podmanivé už jenom proto, že jste po celou dobu viděli, že v nějaké části té krajiny je pořád den a ten stín se takto přímo dynamicky na vás jako řítí a během toho byla vidět ta krásná majestátní sluneční koruna, nejjasnější planety, ale samozřejmě i hvězdy. Kdybyste tohle viděli ve větším kontrastu, tak tam najdete souhvězdí Orionu. No a vznikla i fotografie, která ukazuje celý ten průběh toho zatmění, přičemž tam právě mě ta paní řekla, že si ty sarpetičky mám dát pryč a říkám, to jako asi těžko, když to jako takhle už probíhá a tahle fotka by jinak neproběhla. A ta fotka je význačná i v tom, že ukazuje úplné zatmění slunce nad observatoří La Silla, kde znovu, a teď nevím, jestli řeknu ten letopočet správně, ale znovu se odehraje stejný ukaz nebo stejný typ ukazu v roce 2287. Takže na observatoři La Silla nikdy předtím nebyl, těch 70 nebo 60. letech vlastně potom žádné zatmění nebylo a znova to bude až za více jak 200 roků. Čili tohle to je velice unikátní záznam a ukazuje takový krásný moment, kdy se pozorovalo úplné zatmění slunce přímo z velké observatoře a tenhle ten dalekohled NTT se pokusil po těch 100 letech zopakovat ten Einsteinův pokus a vyšlo to.
Tady ještě pár takových záběrů, jak to vypadalo teda přes dalekohled, taková postupka, toto je maximum toho zatmění a pak takzvané Baileyho perly během začátku a konce zatmění slunce. Ty jsou způsobeny tím, že měsíc teda má nerovný povrch a ty kapičky toho slunečního záření se pozvolna to objevují tam, kde jsou různá údolí a postupně teda se to, jak se napojuje a potom se to teda už ukáže na konci toho zatmění celý srpeček toho sluníčka a pak to už teda začne svítit, takže se nedá už pozorovat zatmění, ale jenom částečné zatmění nebo úplně končí a začíná částečné. A ještě jeden takový hezký obrázek, který je teda dílem hlavně profesora Miloslava Druckmillera a ten nám odhalil nádherně teda ve velké kvalitě, jak vypadala struktura té sluneční korony v době toho zatmění slunce, protože ta se pořád mění podle toho, jak zrovna se je nastaveno magnetické pole slunce. A to, že ji vidíme, tak je dáno tím, že se tam pohybují nabité částice v magnetickém poli a ty, podobně jako mlha nasvícená baterkou, rozptylují to záření a vlastně zviditelňují tu strukturu té sluneční korony. No a protože jsme v planetáriu, tak ještě jeden jaksi unikátní obrázek a to, jak to teda vypadalo přímo při úplném zatmění slunce, když jsme byli ve stínu teda toho měsíce. Vy teď to zatmění nevidíte, to máte na druhé straně, ale za chvíli se k tomu dotočíme. Tady jsem já. Tady teda potom už nebyli novináři naštěstí, ale vidíte, že ten stín jaksi obklopil celou tu observatoř. A kdybych ten obrázek měl v lepší kvalitě, což bohužel nemám, ten není můj, je to jedno mého kolegy, by tam našel ještě nějaké hvězdy, ale tady se to nedá. Každopádně dalo se pozorovat několik hvězd, nejjasnějších hvězd a planet na té obloze a samozřejmě i to, že v průběhu, nebo čím jste byli blíž k obzoru, dívali jste se blíž k obzoru, tak tím více to šlo do žluta, protože opravdu ten stín není nekonečně velký, on je takový v tomhle případě protáhlý, taková elipsa a na jeho konci, nebo jaksi na hranici té elipsy, už zase svítí normálně sluneční záření, takže tadyhle v těchto místech už normálně teda svítilo sluníčko a ten stín pozvolna takhle přecházel nad nás, ale v průběhu toho zatmění, když ten stín ještě byl nad námi, tak jsme viděli to úplné zatmění slunce a samozřejmě planetu Venuši a případně nějaké další objekty. Takže tohle je taková jako asi nejrealističtější fulldomová fotografie ukazující, aspoň teda zamrzlá v čase, jaký zážitek to je, když vám prostě najednou slunce zčerná na obloze, vidíte tu majestátní sluneční korunu a uprostřed dne najednou je taková zvláštní noc, která trvá ale jenom pár minut. Rozhodně doporučuji vám jednou úplné zatmění slunce spatřit a dokonce mám pro vás velice dobrou zprávu, protože se toho dočkáte za relativně nedlouho. Úplné zatmění slunce podotýkám, ne částečné, spatříte v roce 2026, tedy za 4 roky, ze Španělska. V Česku teda bohužel až v roce 2135, to se tak nějak nedočkáme, ale už se dneska snad dá celkem dobře cestovat po Evropě a dejme tomu, že za ty 4 roky ten COVID už ustoupí, takže bych vám fakt doporučoval do toho Španělska si zajet a pokochat se tím, protože to je jeden z těch nejúžasnějších zážitků, jaký můžete zažít. No a jak jsem sliboval, je to ještě jeden závěrečný příběh v rámci celé přednášky a k němu se dostáváme nyní, takže ještě poprosím o poslední teda blok a sice já jsem v roce 2019 měl ještě jednu takovou možnost něčeho zajímavého a sice dostat se na tuhletu horu. Teď tak jako říkáte, asi dobrý, jako, no a co? Co tam je tak zajímavého, že to má jako smysl tady vyprávět. Tohle je prosím vás hora, která ještě v roce 2014 měla normálně špičku. Jo? Ale v roce 2014 tam naběhli pyrotechnici a tu špičku vyhodili do povětří a zarovnali tu horu, jmenuje se Armazones. A udělali to proto, že jednoho krásného dne, on to teda COVID trošku posunul, ale bude to pravděpodobně ve stejný rok, jako bude to zatmění slunce ve Španělsku, se na vrcholu tohohle toho zvláštní hory bude nacházet kopule největšího dalekohledu na světě. Tenhle ten dalekohled se jmenuje, nebo bude jmenovat, i když teď už se o něm mluví, tak extremely large teleskop, extrémně velký teleskop, přičemž ten dalekohled uvnitř samozřejmě nebude tvořen, nebo ta optická soustava nebude tvořena jedním velkým zrcadlem, ale mnoha segmentíky. Tuším, že to je něco přes 740 segmentů, které mají podobný tvar jako včelí plástev, tam šestihraný. A samozřejmě bude tam taky ta optika, která pomáhá zjistit, jak se mají ty jednotlivé segmenty posunout. No a
celkový průměr toho dalekohledu bude mít 39 metrů. Kdybyste nevěděli, nebo konce více jak 39 metrů, kdybyste si teď říkali, jako vlastně nevím, co, jako v čem je to úžasný 39 metrů, tak je to zhruba tak velký jako basketbalová hala. No, větší zrcadlo vlastně zatím neexistuje a dokonce bude vlastně větší než, to, než ten průměr toho zrcadla, který má dalekohled Jamesa Webba. Samozřejmě ten dalekohled Jamesa Webba je na tom líp, protože je ve vesmíru, ale tenhle ten Extremely Large Telescope bude mít přesto velice dobré podmínky, protože bude právě v té oblasti, v té poušti Atacama, relativně nedaleko od observatoře Parano, která na tom obrázku je tady, a měl by se zaměřit na výzkum všech těch zajímavých záhad, jako je skrytá látka, začátek vesmíru, pravděpodobně i nějaký interakce černých děr se svým okolím, takže máme se opravdu na co těšit. Ale než se budeme opravdu jako mít na co těšit, nebo spíše než se z toho budeme těšit, tak se to musí postavit. A ono už se to staví právě od toho roku 2014 a v roce 2019, jenom 3 dny po zatmění slunce, jsem měl tu příležitost přímo navštívit to místo ještě než se to postavilo. Abyste měli ještě lepší představu, tak Evropská jižní observatoř pro každou členskou zemi vytvořila grafiku spojenou s nějakou architektonickou památkou té členské země. Takže pro nás ukázala ten poměr těch velikostí z vysílačí na Ještědu. A abyste jako věděli, že to je poměrně náročné finančně, ale i jaksi rozměrově, tak takovéhle jsou údaje. Dalekohled by měl mít teda těch 39 metrů, to tady nemám. Celá nosná konstrukce přes 2800 tun, celý ten projekt přes 10 miliard českých korun a ta základna, tady tato by měla dosahovat nějaký, nebo by měla dosahovat, bude mít šířku 86 metrů, čili opravdu jako velký kolos, s tím, že v tuto chvíli se to staví tak, že v různých místech světa se vytváří jednotlivé komponenty a postupně se to teda vozí do Chile a tam se to skládá v podstatě jako Lego a mělo by se to dokončit, dejme tomu, právě kolem toho roku 2026. Moje zkušenost, kterou vám tady jako příběh chci ukázat, je ta, že v tom roce 2019 jsem byl, protože jsme tam byli docela nedaleko, s dalšími fotografy poprosen, abychom tam udělali v podstatě první obrázky noční oblohy. Jo. Tam jsou fotky z toho, jak se to konstruuje, ale nikdo neudělal obrázek toho, jak tam vypadá noční obloha. Takže jsme měli představu, že vlastně tam ta obloha opravdu bude pěkná. No a my jsme tam přijeli ve dne a už jenom ten zážitek, jak to vypadá, že se to staví, tak byl velice zvláštní, protože takový kolos jsem jen tak neviděl se stavit. Tady máte bagr, toto je vnitřní část toho prstence, na kterém bude stát teda ten dalekohled, tohle ta vnější část té základny, čili toto je těch 86 metrů, toto je nějakých 50 metrů. Tohle je ta původní skála, do které teda oni bouchají a vlastně tvarují tu skálu tak, aby se na tom postavil ten dalekohled. No a když jsem se tam odstl, tadyhle je taková unibobuňka, kde se teda všichni ti pracovníci scházejí a pracují, tak já jsem měl trošku pocit, jako kdybych byl na té střeše Černobylu, kde jsem měl odklízet ten grafit. Protože lidi, kteří tam chodili, tak vypadali takto. Jo. Tohle to je typický pracovník na vrcholu hory Amazonas a my jsme byli instruováni, abychom se oblékli do něčeho velice podobného. Jednak tam byl šílený hluk kvůli teda pracím, ten potom utichl. Potom šílený prach, protože tam prostě je to rozvízeno a samozřejmě je tam silný vítr, takže vám to furt padá do očí, za tvář a tak dále. Samozřejmě je to v podstatě ostrá skála, takže kdybyste jenom spadli na zem, někde zakopli a spadli, tak si rozříznete ruku. Takže pevný rukavice, pevný boty a měli dýchací přístroje, měli samozřejmě sluchátka, měli i brýle, všechno to souviselo s těmi podmínkami. Takže člověk, když tam byl, tak fakt si říkal, jestli náhodou tady se nemá někde schovat, dokud to všechno neskončí. On říkal, ne, to je tady celkem běžný, ale práce skončí a teď nám řekli nějaký čas, skutečně se to vyklidilo a záhy jsme dostali dceru Amazonas, vrchol dceru Amazonas v podstatě jenom pro nás. Byli jsme tam 3, já a tady dva mý kolegové a tady z téhleté věže, kde je teď už i online kamera, ze které můžete na internetu sledovat stavbu, průběh té stavby, tak jsem pořídil jeden z obrázků, který ukazuje, jak teda vypadá celý ten výhled na Cerro Amazonas, na tu základnu, v době, kdy už zapadlo slunce.
To, co tady vidíte, tak je takzvaný Venušin pás. To je rozhraní mezi stínem a světlou částí atmosféry v době, kdy zapadne slunce. A tohle je zemský stín vržený do zemské atmosféry, čili díky tomu, že jsme vysoko v zemské atmosféře nebo na Zemi, jako ve vysoké nadmořské výšce, je tam čistý vzduch, tak můžete pozorovat to rozhraní toho stínu Země vrženého do zemské atmosféry krásně, bez problémů na naší obloze. To se dá pozorovat i vysoko, nebo v našich horách. Není to něco, co byste viděli jenom v Chile, ale už jenom to, že se to tam objevilo, tak to dalo tušit, že ta obloha tam je velice pěkná. No ale potom jsem se těšil hlavně na to, že přijde tma, ukáže se poprvé ta noční obloha. Takže takhle vypadá noční obloha, tohle do jisté míry, dneska už to nemůžu říkat, ale když ta přednáška vznikla, tak jsem s jistým jako odkazem na jednu komerční televizi tvrdil, že se může tvářit jako novinář, že to je exkluzivní, protože tohle vlastně ještě nikdo předtím neviděl, dokonce jsem to prezentoval dřív, než to pak šlo oficiálně ven, jenom na té přednášce jsem dostal jako od ESO povolení, že to mohu ukázat lidem. Dneska už to tak exkluzivní není, dneska už je více obrázků, ale můžete vidět, jak to vypadá v noci, v době, kdy se tam ještě žádný dalekohled nenacházel a zároveň, kde teda trošičku svítil měsíc, který už byl 3 dny ponovu a nasvětloval tu krajinu ve výšce, nebo krajina se nachází ve výšce asi 3000 metrů nad mořem. Takže je to místo, které opravdu zvolili správně. No a tady právě jsem tehdy, když jsem tu přednášku dělal, říkal, toto je jakože úplně nejexkluzivnější, co zažijete. Dneska už to tak bohužel není, ale i tak si to vychutnejte. Nacházíte se opravdu poblíž toho kráteru, nebo vlastně v tom kráteru, kde za, dejme tomu, 4 roky by měl stát největší dalekohled na světě, pod nádhernou noční oblohou a vidíte i jednotlivé konstrukční zářezy, kde teda postupně se budou některé věci dostavovat. A měli byste vidět, ani teda nevím, kde přesně, možná, že tady na tom snímku to není, ale měl by tady být laser z hory Paranal. Ale opravdu ho teď nemůžu najít, tak já vás tím nebudu trápit. Každopádně, když bychom měli možnost, snad někdy to zase vyjde, jako COVID skončí, být nahoře Paranal, na té observatoři a dívat se takhle kolem sebe, tak tu horu Armazones právě s tou kopulí bude krásně vidět a bude to i z velké dálky jako majestátní pohled prostě na velkou lesklou kopulí. Pro mě to byl velice zvláštní pocit, protože opravdu jsem si připadal jako průkopník. No, byl jsem někde, kde jen tak někdo v určitém prostředí nebo za určitých podmínek nebyl. Prostě vidět noční oblohu na Cerro Armazones, místě, kde bude největší dalekohled na světě, to předtím nikdo neměl možnost. No, to bylo jenom to observatoří jako nakázáno, že musíme udělat nějaké snímky, když už tam budeme, protože pak už to nějakých technických důvodů nebude možné. Takže z toho důvodu vlastně tyhle obrázky jsou teď ještě stále poměrně unikátní. Než ten dalekohled bude dostavěn, tak tolik podobných obrazů tam nevznikne. A můžeme teda ještě jeden obraz fulldomový, oblohový, který nás vnese přímo do prostředka toho kráteru. A tam ten pocit byl ještě zajímavější, protože já jsem mimo jiné mohl pozorovat i svůj vlastní stín. A tady na té fotografii to přímo vidět nebude, ale já je potom ještě ukážu. Každopádně tady jsme přímo v místě, kde bude jaksi srdce toho dalekohledu, nebo spíše podloží. A nad vámi, tam, kde teď stojíte, nad vámi už bude prostě stát ten šílený 2,5 nebo 2800 tun těžký kolos, který by nás měl právě vnést do záhad toho vesmíru a dát nám nějaké odpovědi. Přičemž tadyhle teď zrovna se natáčíme na to centrum Mléčné dráhy, které teda samozřejmě tam je opět vidět, a když chviličku počkáte, tak jak jsem sliboval, tak tady už to vidím dobře, zrovna za zády, ale za chviličku to budete mít po pravé straně, se nachází měsíc, který teda není jak významný, ten je v podstatě na jakékoliv části oblohy nebo v jakékoliv části světa vidět v určitém období, ale vedle něj se zvedá paprsek. Ještě chviličku vydržte, za chviličku tam bude. A ten paprsek je právě z té observatoře Paranal. A vy ten paprsek neuvidíte celý, ale vidíte ho z části. A pak najednou tady vidíte takový meteor, jakoby. Vím, že teď si musíte kvůli tomu lámat hlavu, ale stojí to za to. Je to místo, kde z boku vidíte, jak ten paprsek na té observatoři Paranal vytváří tu umělou sodíkovou hvězdičku. Tak, za chviličku se vám to tam natočí, mezi tím ještě se můžete dívat teda kolem dokola. Pro mě tenhle ten moment, kdy jsem fotografoval tenhle ten okamžik, tak
byl zajímavý především v tom, že byl focen nepříliš dlouho před výročím vstupu Neila Armstronga na měsíc. A když se podíváte kolem a odmyslíte si ty struktury, tak do jisté míry vlastně tohle je to samé. Ale prostě je to taková asi poušť, prach a zároveň vlastně je to místo, kde se bude dít něco mimořádného. Takže v tomhle ohledu jsem cítil při focení toho obrazu jakousi paralelu, že prostě jsem v místě, kde se odehrává něco mimořádného a přitom v tomto okamžiku, toho focení, jsem tam první a zároveň teda je to pustina dost podobná tomu, co zažil Neil Armstrong, když vystoupil na měsíci. Tady vidíte teda ten slibovaný paprsek, někde za touhletou hranou je pak ta observatoř a tady se nám zvedá, tak jakoby mizí a tady nám vytváří tu umělou hvězdičku sodíkovou, než se na to díváme z boku. Fotograficky to vidět je, ale když jste takhle daleko od paranelu, tak už ten laser tolik nevidíte, aspoň vidíte, že to světelné znečištění tam tolik ten laser nedělá, to je zaznamenatelné až fotograficky. Takže tímto ukončuji teda dva příběhy a dostávám se tedy opravdu už k tomu kýženému závěru, který bohužel jednou musí přijít. Tady teda, jak jsem sliboval, mám ještě obrázek, na kterém jsem já, můj stín a fotografický důkaz toho, co jsem vysvětloval, tedy ten protisvit na prachu. Jednak teda tady, ale pak by ještě byl někde viditelný v této části, zase na tom zvířetníkovém světle. A když se na to díváte v tomto ohledu, tak opravdu ta paralela je tam i fotografická, protože velice podobně se zaznamenal, tuším, že právě sám Neil Armstrong, když vystoupil na tom měsíci v roce 1969, kde stejný efekt, tedy efekt toho rozptylu, zpětného rozptylu světla, byl pozorován na prašné krajině. Cítil jsem se fakt jak nějaký takový první člověk někde, ačkoliv už tam bylo mnoho lidí přede mnou, ale do jisté míry to prostě unikátní bylo. Tenhle ten obrázek ovšem má v sobě symboliku, protože tady vidíte pohled z okraje té hory, tohle je všechno ta suť po tom výbuchu a tady vidíte byť trošku méně, protože ten projektor nám to neukazuje kontrastně, stín hory Armazones vržený do krajiny, přičemž tadyhle někde není to úplně dobře vidět, ale je to jakoby zaříznuté. No a jednoho krásného dne, a mělo by to být snad už za 4 roky, ten stín nebude zaříznutý, ale bude tam taková kupolka. Takže je to vlastně takový jako, taková pozvánka do budoucnosti. Nicméně, celou dobu vám tady vyprávím o tom, jak je to úžasné v Chile, jaké klenoty, jaké nádherné jevy a tak dále. A možná jsem vás trošku jako, jak bych tam řekl, dal jsem vám trošku pesimismu, že vlastně mnoho věcí tady vidět není, ale není to úplně pravda. Samozřejmě zajděte si do Chile, pokud bude možnost, užijte si tu nádhernou oblohu v poušti Atacama, případně trošku alternativně kvalitní obloha, dost podobná je v Namibii, to je ještě dostupnější než Chile, ale některé jevy a obecně některé krásné jevy můžeme pozorovat i od nás a v letošním roce se můžeme opravdu na mnoho z nich těšit. Můžete se pak dočíst v různých článcích, jako celý ten průzez těch jevů, máme se opravdu na co těšit. Nicméně aspoň, abyste věděli, že se máte na co těšit v nějakém stručném přehledu, tak na co se můžete těšit nejvíce nebo nejblíže, tak za 3 měsíce bychom mohli pozorovat každoroční roj Liridy, který vrcholí kolem 22. dubna. Letos teda trošku ruší měsíc, ale tohle je obrázek, který vznikl před rokem, vlastně před 2 nebo 1,5 rokem, a ukazuje, že ty Liridy jsou krásně vidět i z našich končin. Toto je Lesečská přehrada, kde teda vidíte světelné znečištění a přesto ty meteory hezky vylétávaly. Velice významné pohledy nám ovšem nabídnou planety. Budete se moci těšit zejména na taková různá setkání, která budou vzácná. První taková velice pěkná setkávačka bude 1. máje, symbolicky na 1. máje se setká planeta Venuše a planeta Jupiter. Obě dvě planety jsou velice jasné na obloze a v tomto období, tamto 1. máje, časně ráno před východem slunce, budou tak těsně blízko, že opravdu je uvidíte jako takovou jasnou dvojici. Takováhle konjunkce se nestává často. Doporučuji se na to podívat, protože je to jednou za několik let a v tomto případě pro nás je to trošku horší, bude to až na hraní obloze, ale přesto to za to bude stát. No a
nejenom tohleto, když si počkáte ještě měsíc a půl později, tak se na té obloze ta Venuše trošku jak vyhoupne, Jupiter se dostane dál a objeví se i planeta Merkur a okolo 24. června, tedy krátce po slunovratu, budeme moci pozorovat všech pět planet za rozbřesku, tedy pouhýma očima a ještě k tomu měsíc, takovou šňůru planet. Také se to nestává často, velice dobře to bylo vidět naposledy v roce 2000. Samozřejmě mezi tím ještě nějaké takové pěkné momenty byly, ale v tom roce 2000 ty podmínky byly asi nejlepší, takže už je docela dávno. No a další úkaz, na který se můžete těšit letos, tak je částečné zatmění slunce, které bude jedno z největších, jakého se můžeme dočkat. Není to úplné, ale je to jenom částečné, ale přesto z našich končin ten zákryt bude větší jak 40% nebo okolo 40%. Lepší to bude teda na Slovensku a bude fantastický v tom, že ten úkaz bude vidět v celém průběhu a v podstatě v době, kdy to sluníčko bude nejvýš na to obzorem v tom říjnu, tak bude maximum toho úkazu. Takže budete se moci pokochat právě tímhletím poměrně vzácným jevem a další částečné zatmění slunce od nás uvidíme až v roce 2025. No a protože je nejlepší skončit nejlepším, tak teď už vám děkuju za pozornost.